Ahoj, pustil jsem se do dalšího hraní hry This War of Mine a tentokrát to bude trošku speciální. Protože se budu snažit hrát se čtyřma postavama. Čtvrtou ještě nemám, ale hned se ji pokusím najmout. Já jsem se vždycky snažil udržovat tak maximálně ty tři postavy. Někdy i míň, když mi nějaká umřela, tak jsem si ani nebral další. A asi jednou nebo dvakrát jsem měl jenom čtyři. Moc dlouho to netrvalo. Protože samozřejmě potřebují víc jíst, i když potom je v tom zase výhoda ta, že mají víc akcí, takže můžou líp bránit tady noční ten barák před nočníma nájezdama. Víc toho unesou z prohledávání a podobně. Ale myslím si, že to bude těžší a rychleji skončím. Tady mám úkol, který mám splnit, a to je, že mám nakrmit hladovějící. Buď syrovým jídlem nebo konzervama. Já si myslím, že to nesplním, protože už takhle budu mít nedostatek jídla. Takže já se budu připravovat, nevím, jestli to teda vůbec jde se nějak na to připravit, ale tady na ten trest, že to nesplním, a to je zlomená morálka. Že se všem postavám zvýší zoufalství o dva. Tak, abych neumřel. Ale myslím, že se na to moc připravit nejde. Ale jde s tím aspoň trošku počítat. No. Tak se budu snažit. Co se týká lokací, tak tady mám hned jako první nejblíž nemocnici. Což zase není úplně nejlepší, protože ze začátku nejsem zraněný. Takže ji nepotřebuju. A hodila by se spíš, kdyby tam přišla až někdy později. No. No ale co se dá dělat? Protože když je nejblíž, tak ona zmizí za chvíli a už tam nebude. Pak je tady pobořený panelák a supermarket. Supermarket je dobrý, tam je dost věcí. A jako postavy tady mám Marko. Zdatnost má 2, empatii 5. Má speciální schopnost rozštípání dveří. A to znamená, že Marko může používat k otevírání zamčených dveří sekeru, jako kdyby to byl šperhák. Jenže tu sekeru nemám, samozřejmě. Kdo ví, jestli ji seženu. No a potom jeho povaha na Ačku je, že pokud je některá z postav ve skupině hladová, má hlad na úrovni 3, zvyšte Markovu úroveň zoufalství. To není dobrý. A pak tady má schopnosti nebo povahy B a C dohromady, a to je, je-li Marko nemocný, snižte mu úroveň nemoci o 1. Jelikož je to hasič, dokáže se nějak sám léčit. Takže to je zase dobrý. Pak je tady Emílie, právnička, zdatnost 1, empatie 3, nízká empatie, protože je to právnička, takže pro nás je to dobrý. A speciální schopnost má deník. Na začátku fáze úsvitu můžete zvýšit Emilínu úroveň únavy o libovolné množství, abyste o stejné množství snížili její úroveň zoufalství. Tak to se možná bude hodit, jestli bude zoufalá a díky tomuhle nesplnění úkolu by měla umřít, takže by se to dalo nějak využít. Její povaha je za A návyk, potřebuje pít kafe, jinak je z toho zoufalá. A nebo jsou-li na poli mrazu alespoň 2 žetony mrazu, což zaručeně určitě budou. Zvyšte úroveň zoufalství o 1. Tak to je zase špatný pro nás teďka. A nosnost 5, Marko má, teda nosnost 3, Marko má nosnost 5. Což je takový, tady to je dobrý, mohlo by to být i lepší u jedné postavy, myslím. A tady je to takový průměr. A pak je tady Marin, vlastník autoservisu. Zdatnost 1, empatie 5. A speciální schopnost, dokonce všichni tři mají nějakou speciální schopnost. Vykonávali Marin v průběhu fáze denních akcí Porozhlédněte se, to je tohle, kde může najít dřevo nebo komponenty. Tak přičtěte plus 3 k výsledku hodu černou kostkou. Což je super, takže když já budu se porozhlížet, mám automaticky plus 3, čili vždycky něco najdu. Minimálně jedno dřevo nebo komponent. A jeho povaha má tady návyk. Zase potřebuje kafe, jinak je z toho zoufalej, takže nikdo nechce cigarety, ale tyhle ty dva potřebují kafe. A je-li Marin v depresi, má zoufalství na úrovni 2 nebo 3, zvyšte jeho úroveň nemoci o 1. No, tak to by bylo asi všechno, co potřebujeme vědět.
a můžu začít hrát. Takže já jsem říkal, že potřebuju tu čtvrtou postavu, tak já s tím začnu asi hned. Ale samozřejmě musím nejdřív táhnout tamhle tu událost. A ještě přemýšlím, jestli mám zase na začátku sníst tyhle ty tři jídla, jak mám ve zvyku, abych měl hodně akcí. A já to možná tentokrát neudělám a budu si to šetřit na díl. Takže co pak nám přinese první den? Nedostatek potravy a mrzne za 3. Odstraňte následující žetony z krabice do odpadkového pytlíku. Takže už hned v první den je nedostatek potravin. A už to nebude nikdy do konce hry dostupný. Takže jednu konzervu musím úplně vyřadit ze hry. Takže vyřazuju konzervu. Dvě syrový jídla. Takže tam zbylo jedno. Takže celkem jsou ve hře 4. A 3 zeleniny. A to se stane zrovna teď, když chci hrát se 4 postavama, který budou muset mít hodně jídla. No je vidět, že nám to přeje. No, takže teďka. Teďka máme denní akce. Co budeme dělat? Já půjdu rozhodně ven, protože chci potkat dalšího toho návštěvníka, abych měl ty 4. Takže kdo tam půjde? Venku je to nebezpečný, protože mě může trefit sniper. No jenže, rozhodně tenhle ten Marko tam nepůjde, protože toho potřebuji, ten je silný. Chci, aby hlavně tenhle ten přežil do konce hry. Tenhle ten je dobrý, ale zase se může porozhlížet. A ženská, já tam šoupnu asi ženskou, protože ta tady má tu schopnost, že když je na mrazu víc jak 2, takže bude zoufalá, takže to vidím, že to bude brzo její smrt. Takže já ji pošlu ven. No a tyhle ty 2 budou prohledávat rovnou tady to. Takže nejdřív se podívám, jak to dopadlo tady venku. Jestliže padne 1, tak jí sniper trefil. Netrefil, tak je to dobrý. No a já si teda najdu návštěvníka, nebo co si tady najdu vůbec. Ano, jednoho návštěvníka. Takže návštěvníka. A našel jsem, potkal jsem novýho příchozího, tak přesně to jsem potřeboval. O přístřeší vás žádá zraněná osoba. Pokud se rozhodnete tuto osobu přijmout, vytáhněte kartu z balíčku nepoužitých postav a tuto postavu přidejte do své skupiny. Tato postava okamžitě získá zranění na úrovni 2 a hlad na 1. Do svého skladiště ale přinese pistoli a 1 kulku. Poté odstraňte tuhle kartu ze hry. A nebo bych to od ní mohl koupit, ale mně se to líbí, až na to zranění, teda to zranění se mi nelíbí. Ale to se nedá nic dělat, takže kdo pak to vlastně k nám přišel? Další ženská, to není dobrý. Reportérka Katia. To není dobrý z toho důvodu, že ona má zdatnost úplně nulovou žádnou, takže nemůže přehodit žádnou kostku. Empatii má vysokou, takže ji všechno hodí do zoufalství. No a to je vlastně všechno, co je na tom nejhoršího. Potom, co tady máme dál? Jako reportérka, že by měla vysokou empatii, to se mi moc nezdá, ale dobře. Tuhle tu kartu zahazuju. A co pak má za speciální? Taky má speciální schopnost. Smlouvání. Pokud se Katě účastní obchodování, snižte požadovanou provizi na 0. No, to by se hodilo, ale jako zase taková úplně hrozná výhoda to není. A povahu má návyk, taky chce kafe. Takže já budu muset sbírat 3 kafe za den někde. A máte-li ve vašem skladišti kytaru? Nemáme, ani mít nebudeme, takže to nemusím řešit. Snižovalo by to zoufalství, ale kytaru je těžký sehnat. Nebo najít někde rozbitou a pak ji opravit, ale k tomu musí být vybavení a různý věci, různý. Ale občas se dá najít, myslím, že nerozbitá. Myslím, že jsem ji jednou měl, ale ani zrovna jsem ji neměl k ní žádný využití. Takže potom poslední věc je, je-li Katia zraněná, má zranění na úrovni 2 nebo 3, z
Zvýšte její úroveň zoufalství o jedno, tak všechno s tím zoufalstvím. No. Ale ještě tady bylo to zranění na dvojce, že jo? Já se ještě radši podívám. Zranění a hlad na jedničce. Tak, ta bude zelená. A jde sem. Takže a tyhle ty prohledávají haldu. A objevili šperák. Ten už jeden mám. Dva komponenty. A pět dřev. Můžu si to dát takhle sem, jakože ve skladišti je to krát pět. Jedno za pět. A tam bych na to mohl zapomenout. Takže to dám radši sem, dokud ještě dost dřeva. Takhle. Tak. Takže halda je prozkoumaná a ještě druhá halda. Pět komponent, pět dřev. Tak teďka už dostatek dřev tady nemám. Takže to udělám takhle. Pět dřev a pět komponent. Komponenta tam můžu dát. Komponenty raz, dva. Tři, čtyři. A pět. Tak. Takže to byly první akce. Teďka všichni mají, nemají. Všichni, tam tenhle Katia nemá už druhou akci, takže tam nic. A jelikož potřebuju hodně jídla, tak já to jídlo fakt jíst nebudu teďka. Takže druhý akce. Co budeme dělat? Já se teda, že bych se, buď se budu prokopávat tady k nábytku. To už jsem měl začít předtím teda kopat. Nemusel vlastně. Já bych se tam stejně nedostal, když třetí akci nikdo nemá. No, takže co já? Tady potřebuji prořezat se pilou. Že bych zase šel tím svým, tou svojí cestou speciálně. Já to zkusím asi. Katia půjde kopat, sice je nemocná. Nebo zraněná teda. Potom tenhle ten se bude porozhlídnout, Marin, ten má bonus plus 3, takže něco najde. A Marko, ten může jít tady vyháčkovat dveře, ale on nemá sekeru, takže nemůže. Sakra. Já můžu sice použít šperhák, ale nechtěl jsem ho plejtvat, kdyby náhodou se to povedlo, ale já to zkusím, dobře. Ale to je taky blbý, tady je jenom halda. Kdybych se tam náhodou někdy dokutal. Další lopatu nemám, že bych šel kopat něco ještě. A Emilia. Já to udělám asi takhle. Nemám sice lopatu, ale půjdu s oboma kopat sem, abych se když tak dostal tady do nábytku, to je lepší, než se dostat tady do haldy. Takže takhle. Takže Katia tady vykopala suť. Ještě se tam budeme se podívat jednou potom. Tady ty dva spolu taky odhrabali kus sutě. A Marin se jde porozhlídnout a má plus 3, takže 8. A 8 je 3 dřeva nebo komponenty. Takže komponenty, těch má míň, akorát jsou tady 3, víc už jich tady není. Tak. To mám docela hodně věcí. Tolik jsem jich snad ještě nikdy neměl teda. No. No a třetí akce, nikdo třetí akci nemá, takže já můžu jít na soumrak. A tady to začne být horší. Všichni musí vypít jednu vodu, jenže já mám jenom dvě vody. Tak tady abych už začal kalkulovat s tím, kdo mi umře. Rozhodně musí pít Marko, ten se napije. Potom Marin, ten má bonus na sbírání. No a tyhle ty dva teda pít, ženský pít nebudou. To znamená, že jim musím Emílie za tu hodím. Za každou postavu, která nepila vodu, hoďte. Takže já hážu za Emílii dva a to znamená 1 až 5, zvyšte hlad. Takže už je na trojce. Těžko říct, jestli je to lepší nebo horší, kdyby to bylo zoufalství. A teďka Katia,
10, to je zoufalství. Takže ona začne být zoufalá. A teďka jdeme na jídlo. Každá postava musí sníst jídlo. Takže zase Marko, syrový jídlo, sníží hlad o 1. Potom Marin samozřejmě. A ještě někdo může jíst. Podle mě teda tamhle Emílie se dají. Ta je na tom s hladem špatně, ne. Na dvojku. No a kdo nejí, ten tomu se zvýší hlad. Takže Katia, která chudák přišla nedávno, tak už to s ní vypadá ještě hůř teda. No a to jsme vyřešili teda soumrak. Takže večer. Nastal večer a co my budeme dělat? Někdo musí být na hlídce, někdo bude prohledávat. Prohledávat bude rozhodně Marko. No rozhodně. Jo, unese nejvíc, takže je to jasný. A tyhle ty tři unesou stejně všichni, takže to je teoreticky jedno. Katia má zdatnost 0. Zase, aby tady bránil někdo, kdo umí něco ubránit. A ta má zrovna smlouvání, takže Katia půjde s náma, kdybychom náhodou obchodovali, aby jsme ušetřili. Teď jeden z těchto dvou tady bude bránit. A nebo že by bránil. Ne, jeden bude bránit. Jenom. Zatím je to bezpečný docela. A mám dost věcí, které mi můžou ukrást, což mi ukradnou tady ty drahý. Uvidíme. Takže bránit půjde. Oba mají přehoz. Speciální schopnost. To tam mě nezajímá, takže já asi vemu. Vypadá to, že je to jedno. Já vemu ženskou. Marin tady bude hlídat. A nebo ne. Já Marina pošlu sem, aby náhodou, kdyby se tady něco dělo, ale snad zranění nedostane. Tak uvidíme. Takže to jsem naplánoval. Prohledávání, takže všichni dostanou únavu. Ještě nikdo nemá únavu. Takže tady krásně rozdám všem. Můžeme jít na prohledávání. Vybereme si lokaci, kam půjdeme. Já bych chtěl jít do nemocnice, ta je nejblíž. Léčit, já se dokonce jako léčit potřebuju tady s Katiou. Ale nevím, jestli mi to stojí za 4 karty průzkumu. Ona na tom není moc dobře. Já bych spíš potřeboval nabrat hodně věcí a pak obchodovat, abych měl jídlo. No, takže to je otázka. Ale tam je. Ale já zase nemusím se léčit. Já tam můžu jít, hledat a nemusím to využít, ale můžu. Takže to je výhodný, takže já půjdu sem. Se všema. Zvolím si výbavu, vemu si tam asi 2 ty šperháky, aby mě tady na jezdnici nesebrali. A co tady vlastně máme? Zamčený dveře, takže to se bude hodit šperhák stejně. Vchod do sklepa a mříže. Pilu nemám, takže mříže mě nezajímají. No, připravíme, že ten hluku, ten máme a můžeme začít prozkoumávat. Takže to je 14, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. A co pak tam je? Suť. Suť tam nemáme, takže nová karta. Prohledejte nábytek. Začíná to dobře. Takže musím vrátit 2 karty průzkumu nebo zvýšit hluk a ověřit. Zvýším a ověřím, protože se nebojím. 3, dobrý. Prohledám nábytek. Našel jsem nůž. Pak jsem našel nábojnici. Cigaretu, no, tak to zrovna nepotřeba, bych potřeboval kafe. Jenže to asi nenajdu v nábytku. Pak si můžu hodit speciální nález 2, 1 až 3 nic. Takže teoreticky jsem našel věci na nic. Ten nůž je dobrý.
tady na obranu, no, tak jako jo, dobrý. Ale já bych spíš potřeboval to jídlo a tak. Uvidíme, no. Dopad na skutečnost. Stalo se něco neočekávaného. Chce to barvu. Černá. Poté vytáhněte kartu z balíčku průzkumu. To je průzkum. Ano. A zjistěte, jaký číslo barva označuje. A označuje 15. Takže co to je? To je nějaký malý číslo. 15. Malý číslo, dlouhý text. Nejprve jsme uslyšeli motory, poté dusot těžkých bot a pak křik. Vojáci vyrážejí dveře, vtrhávají do domu a prohledávají každé podlaží. Koho najdou, toho odvlečou do nákladňáku bez ohledu na jeho křik a kvílení. Kdo se vzpouzí příliš, toho na místě zastřelí. Utečeme do jednoho z bytů a schováváme se v koutě pod krámy a hadry. Nejsme sami. Uchýlil se sem i jeden postarší pár. Když vojáci nakouknou dovnitř, jeden z nich zahlédne starou ženu a za vlasy ji vytáhne ven. Naše srdce stuhla. Podívali jsme se na muže, v očích měl slzy, ale ani se nepohnul. Místo toho se dívá jinam a předstírá, že se nic nestalo. Jakoby si nechtěl připustit, že už ji nikdy neuvidí. Když ji otáhnou ven, dlouho se dívá z okna a celou dobu si pro sebe šeptá nějaká slova. Taková je už válka. Lidé udělají cokoliv, aby přežili. Někdy rodič sebere jídlo svým dětem, jindy se manžel dívá jinam, když jeho ženu unášejí. Přežít chce každý. Matka se musí rozhodnout, zda zemře její bratr nebo dítě, nebo oba. Jsme zničený lidé. Překročili jsme nějakou neviditelnou hranici. Můžeme lidem klást za vinu snahu přežít? Nebo bychom měli vinit jen ty, kteří všechno začali? Život by nikdy neměl nutit lidi, aby podstupovali takovéhle zkoušky a činili takováto rozhodnutí. Vraťte se ke hře. Tak tohle jsem zrovna měl i minulé. A veselý to není teda. Tohle tady můžu nechat. Barvu musím zamíchat zpátky, ale naštěstí se mi nic nestalo aspoň. Už to vypadalo nebezpečně. Pro mě. Tohleto teda musím nějak vrátit, asi taky zamíchat. A můžu prozkoumávat dál. Já bych si měl určit nějaký cíl, protože cíl je zkrátka sehnat jídlo. Takže já tady budu chvíli prozkoumávat. Uvidíme, jestli na nějaký jídlo najdu, ale já pak asi budu muset obchodovat. To je za 6 karet. To je moc. Co když si takhle těch 6 karet 3, 4, 5, 6 dám takhle na stranu, abych věděl, jak asi daleko jsem od toho poslední, od té mojí poslední šance obchodovat. Ale v nemocnici, že by bylo nějaký jídlo, nevím, no snad jo. Takže já jdu dál. Prohlédejte nábytek. Zase zvýším hluk a uvěřím. 2. Nikoho jsem potkal. Civilisti. Ukázalo se, že se tu ukrývají zubožení obyvatelé města. Zejména ženy, děti a starší lidé. Umístěte tuto kartu až na pole průzkumu až do chvíle, než opustíte tuto lokaci. Vždy, když něco získáte z karty průzkumu označené jako soukromé, hoďte černou kostkou a porovnejte výsledek s empatií. Každé z postav účastnících chce prohledávání. Je-li výsledek hodu nižší nebo roveň empatii postavy, zvyšte zoufalství o 1. Tak ještě jsem tady vybral ten soukromý nábytek předtím, 1. Teďka už by to nešlo. Respektuje šlo, ale nemůžu riskovat tady zoufalství. Ale můžu si s nima promluvit a obchodovat. Za jednu kartu. To je lepší než tady za 6. Ale tamhle mě zase můžou vyléčit. Takže uvidíme. Zatím ne. Zatím pokračuju. Moment, nepokračuju. Já jsem prohledával nábytek. Mám hlavu v nábytku a ještě si chci něco z něj vzít. Našel jsem zbraňovou součástku. Syrový jídlo, konečně nějaký jídlo. A speciální věc 3, 1 až 3 nic. Speciální nálezy mi nějak nejdou teda. A co bych tam mohl najít? Chemikálie, bylinné léky, čistý líh, léky, obvazy. No, obvazy by se mi líbily. Možná se zadaří. Dopad na skutečnost. Zase se stalo něco neočekávaného. A zase to po mně chce barvu.
si nemůžu v klidu prohledávat ani jeden den. Modrá, to by nemuselo být tak strašný. Zjistit podle aktuální lokace, to je průzkum, to je 809. To je škoda, že to není nějaký speciální nález. Ale nálezy jsou v nálezech, no. Mám takový dojem. Kolik jsem to říkal? 809. Tady. Ženský hlas volající o pomoc nás přilákal dovnitř nemocnice. Její hlas zněl rozhodně, bez stopy postrachu nebo hysterii. Záchrana života uprostřed války nezná žádná pravidla. Na nějaké čekání a dodržování pravidel není čas. Počítá se každá vteřina. Z ošetřovny na konci chodby vyběhne mladá sestra a aniž by čekala na naši odpověď, vtáhne nás do místnosti. Na posteli leží starší muž. Oči má otevřené, ale stěží se drží při vědomí. Selhává mu srdce. Musím teď běžet pomoc s jinou procedurou. Počkejte tu hodinku a pokud skolabuje, dejte mu adrenalin. Díky. Sdělí nám sestra své požadavky a vyběhne ven. Mám takový dojem, že tohle jsem měl taky už minule. Je nám líto, dědo, ale ten adrenalin může pomoct někomu trochu mladšímu nebo někomu z nás s Bohem. A nebo můžu počkat tu tak dlouho, jak budeme moci. Vraťte 3 karty průzkumu, nebo ty, co zbývají, jeli jich v balíčku, neznáma méně. A vys 129. No. Minule jsem tady určitě čekal. No a já budu muset taky počkat. Jenže to stojí 3 karty průzkumu, sakra. Já nemám čas. Ale zase, když ten adrenalin vemu, uteču, tak z toho budu určitě zoufalej. A to taky nechci. Takže já budu muset počkat. Já počkám ty. Takže stojí mě to 3 karty průzkumu. 1, 2, 3. No, ty vado, sakra. A 129. To je špatný, takhle mi brát čas. 129. Stařík byl naší společností natolik vyvedený z míry, že úplně zapomněl na své nemocné srdce. Vyprávěl nám příběhy o svém životě a příbuzných, dokud se sestra nevrátila. Dědo, doufám, že se nenudíte. Koukám, že ten adrenalin nakonec nepotřeboval. Neuvěřitelné. Vezměte si prosím jako poděkování za vaši pomoc tohle. Děkuju, že jste neutekli. Na hromádku nálezů přidejte jedno syrové jídlo. Hoďte černou kostkou. Takže nejdřív to jídlo. Jsem nakonec viděl jídlo, dobrý. A dva. A porovnejte výsledek hodu s empatií každé přítomné postavy. Je-li výsledek hodu rovný nebo nižší než empatie postavy, snižte úroveň zoufalství o 1. Aha. Tak to je dobrý. Vraťte se ke hře. Takže zoufalství, to by se všem snížilo zoufalství. Ale nikdo zoufalý není, kromě Katy. To je dobrý. No nakonec to byla asi ta nejlepší volba, co jsem mohl udělat. Krát je škoda, že jsem teďka zrovna hned ze začátku dvakrát narazil na dva příběhy, který už jsem v minulý hře, myslím, že zrovna to bylo, taky řešil. Což se moc často teda nestává, že by se to takhle opakovalo. Takže já můžu prozkoumávat dál. Prošmejděte okolí. Vraťte jednu kartu průzkumu nebo ověřte úroveň hluku, abyste si vybrali jeden zvláštní nález. Takže já ověřím. 5, dobrý. A vyberu si jeden zvláštní nález tady z toho. Takže já si vyberu obvazy, protože potřebuji tady Katiu obvázat. Takže obvazy, kde pak je máme tady. Tak. No a teď. Buď můžu vrátit 4 karty, já jsem si tady dal 6, abych mohl obchodovat. A nebo 4, abych mohl léčit. Tak já nevím. A nebo tady můžu dát 1, abych mohl obchodovat civilisty. Takže tamhle obchodovat nebudu. To je moc. 6 karet, to je moc. Já, kolik tady mám věcí na obchod? Tohle ponesu rozhodně sebou domů. Tohle můžu obchodovat, tohle taky domů. Ten už bych si taky chtěl vzít.
Na obranu bude dobrý. Jo, tady mám málo věcí. Zelenina stojí 5. I kdyby tam měli zeleninu, tady civilisti, bych koupil 2 zeleniny. A to by bylo asi tak všechno. 2 zeleniny a tamhle 2 jídla, to znamená, že s jídlem bych byl v pohodě, ale to bych asi mohl udělat. Takže já ještě se tady trošku porozhlídnu, mám tady trochu času. Tyhle 2 karty si nechám. Ale se porozhlídnu a pak budu obchodovat s civilisty a budu doufat, že mají zeleninu. Protože jestli ji nemají, tak je to blbý. Ale ještě bych to přežil. Takže jdu dál. Myslím, že jsem něco zahlédl. Nebudu nic vracet, abych si zvýšil hod. Hodím prostě normálně a nebudu. Protože kdybych si vrátil třeba 3 karty, můžu si přičíst 3. Hodil jsem 9. Je-li součet 1 až 5, tak jsem někoho potkal. Já jsem hodil 9, takže jsem nikoho nepotkal. Skrýš nechci. Skrýš, už jsem skoro na konci, takže ničeho, a navíc se ničeho nebojím teďka, takže nechci. Spíš. Když získáte něco označené jako soukromé sakra, ty civilisti. Zrovna spíš tam by bylo jídlo. Tak já to musím nechat bejt. Nemůžu riskovat tady zoufalství kvůli tamhle tomu úkolu. Prohledejte haldu, no aspoň tak. Zvýším úroveň o 1 a ověřím. Nikoho jsem nepotkal, prohledám haldu. Mechanická součástka a nábojnice. Takže nábojnice. Mechanická součástka se vždycky hodí. A zbraňová součástka. Ta už se tolik nehodí. A speciální nález. Teďka hoď víc než 3. 1, no tak já nevím. Tak žádný speciální nálezy. Jsem mohl mít 3 věci navíc. Aspoň na ten čistý lík, kdybych tady získal. Ten je za 10, myslím. Nebo dokonce za... Jo, za 10, no. To by se obchodovalo. No a já vracím jednu kartu průzkumu a jdu obchodovat s civilisty. To znamená 993. Můžete koupit kterékoliv z těchto žetonů. Provize je 0, zrovna když tam mám ženskou, která mi snižuje provizi na 0, tak to nevyužiju. Jakoukoliv rozbitou zbraň, kůlky, zbraňové součástky, nebo bylinné léky, bylinky, chemikálie, knihy, mechanické součástky, elektronické součástky, pilu, lopatu, kávu, cukr, cigarety, pálenku. No, takže já nemůžu koupit jídlo. Já rozhodně koupím 3 kafe. Nebo 4. Kolik stojí kafe? Korunu. Takže já koupím 1 kafe. Ne, 2 kafe. 4 kafe. Tohle je za 4 kafe. A kde pak máme kafe tady? Jo, oni jsou celkem ve hře 3 kafe jenom, jo. Fakt, jo. To jsem myslel, že tam je kafí víc, teda. No jo, no. Jestli jsem to tady někde špatně nerozdělil. Takže to ne. To nebudu přeplácet, dám takhle. Tak. No a co dál? Takže kafe mám. Cukr nechci, cigarety nechci, pálenku nechci. Knihy na topení, já nemám čím topit stejně. Ale do budoucna by se to mohlo hodit. Mechanické součástky, elektronické pilu. Pilu. Pila stojí 5, že? Jo. No a jinak, co by se hodilo dál? Léky, nemocnej není nikdo. Bylinky, chemikálie, bylinné léky. Kulky by se hodily, protože já jsem si nedal tu zbraň přece. Takovou důležitou věc. Teď přinesla, počkat, se ještě podívám, ten návštěvník. No jasně, pistoli a 1 kulku přinesla ta ženská, když přišla. Tak tady mám mít tohle. A tady mám mít ještě pistoli, bych se okradl o takovou vzácnost. No takže ty kulky nějaký bych mohl koupit. Kolik tady mám zbytečných věcí? Tady mám 2, 3, 4.
4 kulky koupím. Nábojnice, zbraňová součástka. Konečně mám zbraň, to moc často se nestává teda. Máme 3, ještě jednu. No a mám tady ještě něco, co chci prodat. Vypadá, že ne, možná ten šperhák bych mohl vyměnit za něco. Zbraňové součástky, kulky, rozbitou zbraň. Maximálně tu pilu. Tu pilu si koupím místo jednoho šperháku. A co s těma knížkama? Knížky asi nechám být knížkama. Dobrý, takže já si koupím pilu ještě. To je za 5. Šperhák taky za 5, tak. No a to mám dořešený. To mám dořešený obchod. To jídlo, to je horší. No, to je teda... Takže poslední prohledávání, dveře. Vraťte jednu kartu průzkumu, abyste si prohlédli následující kartu. Z balíčku neznám, už tady žádná není. No, takže to... Nebo ukončíte průzkum, takže to vůbec řešit nebudu a ukončuju průzkum. Tohle odstraňuju ze hry. Zamíchám to zpátky a vyberu si, co si vemu sebou domů. No, vypadá to, že já bych chtěl všechno. Akorát s tím jídlem bude potíž, to bude zlý. Sadil jsem to na to, že civilisti nejsou zubožený, že budou mít aspoň nějakou jednu zeleninu nebo něco a oni neměli vůbec nic. Takže to mi moc nevyšlo. Takže co já si vemu sebou? Kolik já unesu? Tahle ta ženská unese 3 a ostatní nějaký 3, takže to mě nezajímá. Takže 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 unesu. 11, takže to je 1, 2, 3, 4. Tohle to váží 4. Pak potřebuji vodu. To je 5, 6, 7, 8. 8. A ještě 3 můžu uníst. Ještě 3 věci. Co já bych si mohl vzít? Můžu komponenty, dřevo, nebo ještě 2 vody. Komponenty už nejsou. To bych je tady musel směnit. Dřevo. Co já budu potřebovat nejvíc? Těžko říct. Já vemu 2 vody, ty budu potřebovat vždycky. 2 vody a pak ještě jednu věc, tak třeba jedno dřevo, abych ho tady nemusel vyměňovat. Tak, takže tohle jsem si vybral, že vemu domů. A můžu pokračovat na noční nájezdy. Vyberte zbraně. Postavám na hlídce, takže ta dostane pistoli. A bude čelit nočnímu nájezdu. Hladovějící. Škody 4. Libovolné 4 žetony nebo zdroje. Počínaje zelenými žetony. A jedno zranění. Počínaje zelenými žetony. Žádný zelený nemám. Ale potom není, že mám pokračovat žetony a teprve potom zdroji. Takže já lopatu si nechávám. To znamená, že já tady vystřelím. Střelná zbraň. 2 zásahy. Kulku musím zahodit. Jsem vyplejtval. Takže 2 si odečtu. Takže tady mám celkem zranění škrtnu a jednu škodu škrtnu, takže 3 věci mi ukradne. No, co já teď taká? 1, 2. Tamhle nesu dřevo, takže jedno taky vemu ještě. Mně se zdá, že těch dřev mám nějak míň, když tamhle jich mám 5. Tak ještě jeden komponent, takže takhle 3 věci mi ukradnou. A odstraňuju z hry. Tak. A docela dobrý zásah za 2. Už je tam větší jenom za 3. No. Tak a co pak se děje teď? Teď se děje vlna zločinu, takže já přidávám nebezpečný 2 noční nájezdy. Teď už budou nebezpečnější. Pořád chci, aby ty obyvatelé byli hodní. Abych se nemusel bát někoho potkat. Protože s ním můžu když tak obchodovat.
takže radši si dávám nebezpečný ty noční nájezdy. No a já pokračuju teda na Úsvit, vracím se z prohledávání, všechno vemu sebou domů. Tu máme až moc vody. Pilu, tu hned použiju. Jeden takový klacek s cestou někde sebrali. Málo dřeva, obvazy se taky budou hodit. Kulky, aby se dala používat ta pistole, abych tady neměl na nic. Ještě lepší by byla brokovnice, nebo i sekera by se mi líbila víc, protože ta tam má ty speciální útoky, který zrušejí veškerý zranění a tak. No. Takže to jsem se vrátil. Přiřadit léky a obvazy. Takže obvazy přiřadím tady Katě. A můžu vytáhnout kartu osudu. Neměl bych udělat ještě něco? Osudu se bojím. Takže co tady máme? Zvyšte úroveň zranění všech zraněných postav, kterým jste nepřiřadili obvazy. Uf, ještě že je má. Snižte úroveň nemoci všech postav, kterým jste přiřadili léky. Nic takového nemám. Zavíjte všechny léky přiřazené postavám. Nic. Je-li hodnota mrazu snížená o hodnotu žetonu zabednění vyšší než 3. Vyšší není, je stejná, takže dobrý. Jinak bych zvýšil nemoc všech postav o 1. Sakra, to je zlý. Nahrajte nejbližší malou lokaci. Nejbližší malou, to je rozsáhlá, malá je tohle. Takže tohle jde níž. Na řadu jde malej činžák. Vyhodnoťte, čekání nemáme a povaha A. Povaha A znamená. To je špatný. Je-li některá z postav ve skupině hladová, má hlad na úrovni 3, zvýšte Markovou úroveň zoufalství o 1. Tak já se toho zoufalství neubráním. Povaha A. Odhoďte kafe, naštěstí jsem nakoupil, takže kafe vyhazuju. Odhoďte z vašeho zase kafe, nebo by byl zoufalý, takže to je další kafe. A odhoďte kafe, jinak by byla taky zoufalá. Tak, kde mám to poslední kafe? Tak, to je všechno, co jsem nakoupil. Z kafí jsem vesele vypil a už zase do dalšího nemám. Tak a teďka tady máme poslední záchranu, tak si můžu vybrat jednu vykopní dveře nebo mezi oči. Zahrajte tuto kartu v průběhu fáze denních akcí nebo fáze prohledávání, abyste otevřeli zamčené dveře. To zní dobře, ale tady mezi oči znamená, zahrajte tuto kartu v průběhu libovolného boje. Bojujete-li se střelnou zbraní, odhoďte jednu kulku, abyste zabili jednu nepřítel, nebo zahrajte tuto kartu v průběhu fáze nočních nájezdů, máli postava na hlídce střelnou zbraň, odhoďte jednu kulku, abyste ignorovali jednu kartu nočního nájezdu, to rozhodně chci. Takže ten nájezd, co tady teďka bude, mě vůbec nebude děsit, protože kdyby byl nebezpečný, použiju tohle a vyignoruju ho. Tak. Žádná smrt ve skupině se nestala, takže můžeme jít na další den. První den jsme přežili. Teďka to bude ale jenom horší. A bude to ještě horší, než to může být. Za prvý začne mrznout. To ještě tak hrozný není, s tím jsem počítal. Ale je tady zamoření krysami. Odhoďte ze skladiště všechny zelené žetony. Kromě konzerv, pálenky a čistého olivu. Poté máte-li pas na krysy, na které je položený žeton čekání, tato past vám v průběhu následující fáze úsvitu poskytne jedno syrové jídlo navíc. Nemám nic a teď nemám ještě větší nic, protože přilezly krysy a sežrali nám to pracně sehnané jídlo. Takže nemám vůbec žádný. A já můžu jít dělat akce. To ještě veselé akce dělat můžu, ale teďka... Katia se nenají a umře hlady. No, tak to je super. A zrovna jsem myslel, že se to nějak tak vyřešilo,
že trošku tady budu přežívat. A že to veme takovýhle spát, to jsem nečekal. No takže jdeme dělat akce. Takže já mám pilu, můžu třeba z... Tady Katia, ať se ještě tady zařeže. Vede to dolů? Jo, tudy můžu, takhle sem. Kde je ta pila? Tak, tady prohřízneš mříže. Potom někdo půjde kopat. Třeba Emílie půjde kopat lopatou. A ještě tady máme dva. Mohl by se porozhlídnout tady Marin, ten by zase něco našel, ale já bych spíš šel tamhle zase s nima vykutat. I když nevím, jestli je to úplně chytrý, protože to je lepší udělat v druhé akci. Jo, to je lepší rozhodně udělat v druhé akci, takže oni to nebudou dělat. Tenhle se půjde porozhlídnout a tenhle půjde tady se šperhákem na zamčený dveře. Ještě nevím teda, jestli chci tady s tím se porozhlížet. Já možná něco spíš postavím. Já budu potřebovat postavit postel rozhodně. Dílna, postavte postel, tohle sto. Tohle budu dělat. No. Postel postavím třeba tady. Ta stojí tři komponenty. A čtyři dřeva. A takhle to udělám. Takže Marin vesele postavil postel, která se bude rozhodně hodit. Se hodí vždycky v každé hře. Bez ní to prakticky nejde. Tak, potom Emílie se konečně prokutala tou sutí a zpřístupnila nábytek. Marko jde zkoušet tady prolomit zámek. Dva, to se mu asi nepovedlo. Jedna až tři bez efektu. Tak ten tam byl zbytečně. A Katia propilovala mříže. A to nám přinese tři komponenty. A mechanickou součástku. A zpřístupnil se nábytek další. Takže teďka jde na řadu druhá akce. Katia už nemůže dělat nic. Tyhle ty dva mají dokonce třetí akci taky. Takže Emílie poslední, co udělá, je, že půjde do nábytku. Marin, toho si ještě nechám naposled, Marko, půjde tady do toho nábytku a já bych se s někým měl jít už rovnou vyspat, sakra. No je sice unava na jedna, ale jak, je to, jak jsou tady čtyři, tak to potom nebudu stíhat spát. Já s tím asi půjdu spát a příští kolo tyhle dva budou mít ještě jednu akci. Jeden by šel odkopat tu suť a druhý by šel taky spát. Asi takhle bych to udělal, abych to asi nepřehnal. Jo. Takže Marin se vyspal, ztratil únavu. Emílie našla něco v nábytku a našla syrový jídlo. Záchrana jídla. Záchrana. Záchrana jídla ne, ale záchrana Katy. Ona neumře. Mechanickou součástku, cukr. To mě vůbec nenapadlo, že vlastně tady můžu taky najít jídlo. Tak to je fajn. A ještě tohle. Jo, ale moment, já jsem ty dvě jídla hodil jinam. Jsem je hodil úplně ze hry pryč, to bych měl už potom jenom dvě dostupný v celé hře, to ne, tak těžký to se nechci. Takže to můžu zahodit. A Marko
našel zeleninu, bylinky dvoje. Už toho tady mám tolik, že se mi to sem nevejde. Obvazy, vodu, jenže voda už není, to je maximum vody. A jedno dřevo. No. No tak paráda. Takže to by byly druhý akce. Katia neumře. Já už jsem se s ní loučil. A teďka jdou na řadu třetí akce. To můžou teda jenom Marko a Marin. Marko půjde spát a Marin ten bude asi kopat, jo. Ale bude mu to na něco. Neměl by spíš vyháčkovat tohle. Asi jo. Protože tady z toho, když se mi to povede, tak něco z toho ještě získám, nějaký komponent nebo tak. Ale počkejte, já tady furt proskoumávám. Já si tady takhle nakročím jenom. Jestli bych neměl radši něco ještě postavit. Už tady mám tolik věcí, že je zbytečný si to nechat tady něčím sebrat. Past na krysy. To by mi dávalo jídlo. A dokonce na to mám. Takže to chci. Kotel, to je zase na to topení, abych tady topil, tam je zase zima. Sakra, to taky chci. Že by nešel spát, radši by něco postavil. Jenže... A já potřebuju hlavně tu dílnu, abych dělal to bednění. Ne, tohle nechci. Kovodělná dílna. Taky není ono. Tak která dílna to je? Musí to být tato. No, primitivní kotel, dílna. Jo, jasně, no. Tak to jsem udělal chybu, sakra. Teď to vím, že je to základní věc, kterou potřebuji hned postavit a hned se zabednit. A já jsem to neudělal. To se mi vymstí. Takže já jdu stavět dílnu. Pozdě. Budu stavět dílnu. To znamená, že potřebuje dvě součástky, pět komponent, tři, čtyři, pět a tři dřeva. Ale tenhle ten asi spát nepůjde, protože já musím... Bude unavený a budu to muset potom řešit, pak to na mě dolehne. Ale já musím buď postavit kotel, abych mohl topit. Nechci. Já ho vždycky stavím a pak v něm skoro netopím, protože buď nemám dřevo, anebo nemám dřevo. No. Já postavím radši tu past na krysy, co je tady ještě důležitýho. A teoreticky potom můžu vymyslet a postavit ještě druhou postel, kdyby to opravdu bylo zlý. Jakože bude. Takže já postavím tu past na krysy. Protože to jídlo opravdu je zlý. A já to nepostavím, protože nemám zase dvě mechanické součástky. Tak tím je to vyřešený. Tak já fakt budu postavit ten kotel, jo. To se mi nechce ani moc. Sběrač vody, na to nemám filtr ani součástku. Kovodělná dílna nechci. Palírna ne. Bylinková zahrádka. Pěstujte bylinky. To je moc složitý. Postavte rádio, postavte kamna. Tam si můžu uvařit z dvou bylinek jedné vody a jednoho dřeva zeleninu. Z takových součást, takových surovin. No, nebo z jednoho syrového jídla a vody. A dřeva nebo knihy, dvě syrové jídla, že to rozmnožím. No, to je úplně... Já udělám nakonec úplně jinou věc. Já si tady vymyslím totiž, jak je to s tím zoufalstvím, jenom Marko, to zatím jde. Já si tady vymyslím druhou postel. Takže já vymýšlím druhou postel. Tak to jsou ty poslední dvě akce, co můžu udělat. Takže postel jsem vymyslel. Dílnu jsem postavil. Tam máme hromadu komponentů. Jsem se tak rozjel v tom prohledávání tady, že jsem úplně zapomněl pořádně stavět věci, které jsou nutné.
No. A můžu pokračovat. To byly teda denní akce. Teďka je soumrak a potřebujeme pít, takže všichni se napijou. To jsou 4 vody. Vody mám dost. Potom potřebujou jíst a to už je horší věc. Takže rozhodně Katia se nají syrovýho jídla. To jí sníží hlad. Takže bude na dvojce. To už vypadá veselejš. Potom asi Emílie, ta je hladová. Že bych jí dal tu zeleninu. To bude mít hlad na trojce a bude mít jednu akci. A tady ty přijdou o tu třetí akci. To je taky blbý. By bylo dobrý, aby někdo měl tu třetí akci. A co se dá dělat? Takže tohle má Emílie. No a tyhle ty dva bohužel budou mít hlad. No, kdyby ty krysy tady neřádily, tak bylo všechno úplně v pohodě. No a teďka co budeme dělat? Takže já bych to udělal zase úplně stejně asi. Že tenhle ten bude prohledávat. S těmahle. A Marin má jeden přehoz. Nebo, no dobře, takhle bych to udělal. To znamená, že všichni dostanou únavu. Dvojka, dvojka, dvojka a jednička. No a můžu se vydat do nějaký lokace. Tak do který já půjdu? Já půjdu asi zase do té nemocnice, i když tady ten supermarket je taky zajímavý, ale ne, půjdu do nemocnice. Tam je o 2 karty víc a můžu v případě nouze ještě léčit se, což by se hodilo, i když tady mám obvazy, ale zraněná za 2. A případně obchodovat, ale za 6 karet, to je šílený. Takže to by bylo takhle. Zvolím si výbavu. Vemu si sebou šperhák. Doufám, že najdu ty zamčené dveře, abych je mohl projít šperhákem. Vemu si pilu, doufám, že najdu mříže, abych dlouho prohledával. No a co bych si ještě mohl vzít? Tady mě někdo přepadne a něco se tady bude dít a bude mi tady brát věci. No. Obvazy. Já si je asi sebou vemu. Ty nechci, aby mi někdo ukradl. I když můžu se toho zbavit tady tou kartou. Jo. A ty tady mám 2 zbraně. Kterou jednu mi ukradne určitě, ten noční nájezdník. No uvidím, takhle to asi nechám. Sebou jítát nechci, to by mi sebralo jednu nosnost. To je zbytečný. Tak připravím hluk, balíček neznáma a můžu jít prohledávat. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Dveře. Můžu nakouknout, ale stojí mě tu jednu kartu průzkumu, nebo zvýšit hluk o 1, nebo ověřit. Takže já ověřuju, dobrý. Pech, ověřte úroveň hluku, dobrý. Schody nahoru. Vraťte 2 karty průzkumu, nebo zvýšte úroveň hluku o 2 a ověřte. Zvýším o 2 a ověřím. 6, dobrý. Dveře zase nakouknout, takže ověřím, dobrý, vchod do sklepa, hurá, ten tam je, zvýší mi to dobu prohledávání. Zvýšte úroveň hluku o 3 a ověřte, sakra, 1, 2, 3, tohle už dobrý nebude. 9, dobrý. Následně přesuňte 5 karet, 1, 2, 3, 4, 5. Navíc můžete tuto kartu odhodit během fáze prohledávání, abyste vytáhli a vyhodnotili 2 karty nálezu místo 1. Tak to je výborný. A já jdu dál. A rovnou je tady nábytek. Já bych ale potřeboval spíš a ten si tu spíš si vzít 2x. Takže asi to teďka nepoužiju, protože potřebuji jídlo. Prohledejte nábytek.
Za dvě karty průzkumu nebo zvyšte o jedna a ověřte. No tak teďka už to rozhodně nevyjde. 6. Nevyšlo to. Takže jsem někoho potkal. Přeživší. Ty už moc hodný nejsou. Hodem černou kockou určete počet přeživších, na něž jste narazili. Nebudu to zase teďka řešit, až kdyby na to došlo, že by se mnou chtěli bojovat. Umístěte tuto kartu na pole průzkumu, to je sem, až do chvíli, než upustíte tuto lokaci. Kdykoliv něco získáte ze spíže nábytku, tak hoďte černou kostkou. Ne. Padne-li 1 až 4, tak něco. Můžete vrátit jednu kartu průzkumu, abyste si promluvili nebo s nimi obchodovali. No tak oni mi zkazili můj plán se spíží. Akor tady mám nábytek a do něj už nemůžu hrabat. Ani je nezajímá, že to není soukromý. No, tak jediný, co já tady můžu teďka vybírat, jsou haldy, to mi dovolej. Tak to není dobrý. Někdo tu je, zvyšte úroveň hluku o 3. Mříže, no, to je super, no, jenže já tady budu vybírat haldy, no. Ověřte, jestli obsahuje mříže. Obsahuje. Můžete tuto kartu okamžitě vyhodnotit, nebo ji umístit na pole průzkumu a vyhodnotit později, chci hned. Přepilujte mříže, vraťte dvě karty průzkumu a ověřte úroveň hluku. 3, někoho jsem potkal. Bezdomovec. Žalostná troska lidské bytosti žebrá o trochu jídla. Pokud jej obdarujete odhozením z hromádky nálezů zelenými nebo žlutými žetony o celkové hodnotě aspoň 5. Já tam mám ty provazy. To je provazy, obvazy. Hoďte černou kostkou a výsledek porovnejte s empatií. No takže já mu to musím dát. Tak já jsem si to vzal, abych o to nepřišel. A já mu to musím dát, protože když mu to nedám, tak musím tady řešit empatii a nemůžu riskovat, že se mi tady zvýší zoufalství. Tamhle to kdyby to padlo špatně, tak tady budu mít 3. Ne, tady budu mít 2. 2, no, to mi ale stačí. A pak tady to nesplním, to mi přidá 2 a on umře. Takže to nemůžu. Takže já mu to musím odhodit. No, jinak. Obdarujte, no, hoďte černou kostkou. A výsledek hodu porovnejte s empatií, jasně. Je-li roven nebo nižší, snížím jim zoufalství. Jenže když jim to nedám a mám je, jakože je mám ty obvazy, tak úplně to samý, ale zoufalství si zvýším. No. Což nechci, takže já mu to musím dát. Takže já mu dám obvazy za 10 korun. Sakra. Takže to taky není bezpečný brát si to sebou tady na hromádku nálezů, aby mi to tady neukradli, když mi to tady sebere bezdomovec. Respektive mu to musím dát. Takže já teďka hodím kostkou. 2. Je-li roven nebo nižší, snížte zoufalství. Tak aspoň, že jsem to zoufalství tady zahodil, no, 1. Ale tohle jsem nemusím dávat, toho rovnou zahodím. Následně odstraníte, jasně. Takže ten je odstraněný. No já tady piluju tu mříže konečně. Následně, když jsem je přepiloval, tak 6 karet dostanu. A vytáhněte a vyhodnete jednu kartu nálezu spíš. No jenže to já nechci. Já bych si mohl prohlídnout a rozhodnout se, jestli chci nebo nechci. Ale jelikož už dopředu vím, že kvůli ním ji nechci. Já s nima bojovat rozhodně nechci. S nikým nechci bojovat. Tak se na ní ani nebudu dívat. Na tu spíš. A jdu rovnou dál. Otevřený prostor tam není, takže beru si novou. Skrýš. Tam mi pomůže v tom, že když narazím na obyvatele, tak ho neberu. Jelikož se ho nebojím a narážet na něj můžu zatím, tak mi to takto nechci. Další skrýš. Halda. Soukromá halda, ale ta jim nevadí. Jim vadí jenom spíš a nábytek, takže jdu prohledávat. Zvýším úroveň o 1 a ověřím. 5, dobrý. Tak, našel jsem haldu a v haldě se našel kulku a chemikálie.
Tak na to tady to plejtvat, abych si to vzal dvakrát nebudu. Tady si vemu kulku. Chemikálie. A speciál. 6, konečně něco dostanu. 2 chemikálie. To není zrovna moc extra. Tak. No a prozkoumávat můžu dál. Zatím prozkoumávám hodně. Protože jsem vlastně prošel tamhle těma speciálně, a tady už toho moc ani není, takže víc toho snad ani prohledat nemůžu. Dopad na skutečnost, teď to začne. Takže to chce barvu. Červená, a ježiš, to zase bude. Podle karty aktuální lokace. Červená. Průzkum červená, to je 122. A já jsem měl minule, počkat, já jsem to udělal špatně, takže nic nebude. Minule jsem měl dopad na skutečnost, a to jsem měl modrou. A následně jsem měl udělat, že umístěte tuto kartu pod kartu aktuální lokace, takže ta měla být tady. Takže ta už neměla přijít. Takže nic takovýho. Tohle teda nechám a vím, že už tam bude červená. No a to místo té karty, kterou jsem tam měl teda být, tak si sem dám novou. Takže místo ní jsem měl vzít tohle. Prohledejte haldu. Jasně. Zvýším o 1 a ověřím. 5. To je dobrý. A v haldě je elektrická součástka filtr zbraňová. Ta taky asi nechci dvakrát, nebo chci. Maximálně na prodej. Já nevím, co všechno tam může být. Já to asi jo, použiju to. Používám, takže si to beru dvakrát. Nebo moment. Navíc můžete tuto kartu odhodit během této fáze prohledávání, abyste vytáhli a vyhodnotili 2 karty nálezu. Aha, takže já vytáhnu další nález, ne, že tenhle budu mít dvakrát. Dobře. Tak to jsem mohl udělat i minule. Ale já jsem nechtěl tam u toho. I když ono by to vyšlo na stejno. Takže tady máme elektronickou součástku dvakrát. Tady i tady. Pak 2 filtry. Potom zbraňovou a nábojnici. Zbraňová a nábojnice. A potom 2 speciální zvláštní nálezy. 3 to je nic. 5 to je zase chemikálie, ty už tady nebudou, ne? Jsou tady, těch je tady hodně. Aby mi dali kafe, to ne? No. Ale já potřebuju jídlo. Takže teďka mám hodně věcí, no hodně. Zase tolik moc jich nemám, no. Hlavně když tyhle ty mi tady, sakra, bych je nejradši odpráskal, ale to nejde, no. To je moc těžký, to bych skončil ještě dřív. Já potřebuju... Tady mám ještě dost věcí. Můžu s nima obchodovat? Můžu. Já s nima asi budu obchodovat, ale ještě ne. Si tady dám zase stranou těch 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Kdybych chtěl obchodovat tamhle. Ještě něco snad najdu, nějakou haldu. Proč mi jděte okolí, ověřte. Takže ověřím. 8, dobrý. Abych si vybral jeden ze zvláštních nálezů. Takže si vyberu buď chemikálie, jasně, ty nechci. Bylinné léky nechci, čistý líh chci. Pak jsou tam léky a obvazy. Jako ty obvazy by se mi ještě určitě hodily. By se mi rozhodně hodily, protože já je tady budu potřebovat. Jakmile se použijou, tak potom je potřebuju. Sakra. No, zatím to nechám. Já to udělám jak... Ne, neudělám. Ten čistý líh totiž má stejnou hodnotu jako obvazy, ale váží 1, takže já si stejně vemu ty obvazy. To je na stejno, za stejnou cenu a nic to neváží. Tak můžu pokračovat. Myslím, že jsem něco zahlédl. Nebudu vracet karty, abych si přičet. Musím hodit. 1 až 5. Někoho potkám. 8. Nikoho jsem nepotkal.
Spíš takový škody. Nemůžu tam líst. Prohledejte haldu, dobře. Takže zvyším úroveň a ověřím. 5, nic se nestalo. A našel jsem haldu a dopad na skutečnost. Takže to je ta červená. Následně jasně barvy. Poté zjistěte, jaké číslo tato barva nese podle sekci vzácných nálezů na kartě lokace. To se mi líbí. 64. A 64 znamená, že jsem našel co? Nemocnice není stavěná na příjem tolika zraněných. Kolik jich nyní leží v jejich chodbách a pokojích? Improvizovaná lůžka, osazená raněnými, okupují i sousední budovy. To, co pod nich zůstalo, tam leží též. Popadneme tlustý sešit a listujeme jeho stranami. Zanechal ho tu nějaký novinář. Pokud si jej vezmete, napište na prázdný žeton deník 64 a umístěte jej na hromádku nálezu. Dále na tento žeton napište v následujícím pořadí. Čísla, tady jsou samý čísla. V průběhu libovolné fáze denních akcí, nočních nájezdů nebo úsvitu můžete přečíst jednu z kapitol deníku. Vyhodnoťte scénu příslušící danému číslu a poté toto číslo na žetonu přeškrtněte. No, to mi ale nic nedá. To mi bude dávat jenom nějaký příběhy. Sakra. No, tak já to udělám. Ale to bude teda chvíli trvat, protože na to musím si vzít tohle. Potom potřebuju tušku. Tu mám třeba tady. Na to musím napsat deník 64. A pak tyhle čísla. Já nevím, já ty čísla asi opisovat nebudu. Když si to budu chtít přečíst, tak si to nalistuju stejně a zjistím je tady. Proto tam mám deník 64. Jo. Takže až budu mít normální akce denní, tak se do toho podívám. Takže to jsem si nemusel brát tady ten velký žeton, ale dobře, aspoň si ho všimnu. Tak dám si ho sem. Zamíchám barvy zpátky. Podle mě tam ale budou jenom příběhy, které mi maximálně můžou způsobit zoufalství, takže nevím. No. Tohle patří sem. Tak, šplch. Tak to je přesně to, čeho jsem se bál. Že si tady dám na stranu 6 karet, ale teďka mě to donutí ještě 3 zahodit. Vraťte 3 karty průzkumu nebo šplhejte. To znamená, že musím hodit touhle kostkou a co tam padne, to dostanu. Za zranění, což rozhodně nechci, takže i když on je tam málo těch, no málo, no jo, jako 2, 1, 2, 1 a 1. Nebo je, nebo jsou jenom 2, 1 a 2, nic jiného. Ale riskovat to nebudu. Takže já vrátím 3 a teďka vrátím 1 a budu s ním obchodovat, to je 7, 2, 3. 7, 2, 3. Zajímá mě nejdřív provize 1. Já jsem tam ale s Emílií. Ne, zelená. Katia, smlouvání. Snižuje provizi na 0. Jo. Takže, kde to bylo? Kolik to sakra bylo? 7, 2, 3. Takže provizi bych platil 1, ale platím 0 díky ní. Můžu koupit kulky, nábojnice, zbraňové součástky, rozbitou pistoli. Maximálně bych chtěl kulky, ale nechci. Hlavně mě zajímá i zelený. Zeleninu, kafe, cigarety, pálenku. Aspoň nějaký jídlo. Jenže ono je nedostatek jídla, takže si toho nenakoupím, kolik potřebu. Další věci mě nezajímají. Pak ještě knihy, šperáky, šperky a obvazy, léky, bylinné léky, bylinky, chemikálie. Mě zajímá hlavně zelenina a kafe. A hlavně zelenina. Potřebuji 4 zeleniny. Kolik si jich můžu koupit? Můžu si koupit maximálně 3, protože víc jich není.
To znamená, že potřebuji 15. 15 peněz. 3, 6. 2 filtry rozhodně nepotřebuji. 7. 9. 10, 11, 12, 13, 14, no to nemám. 14. Potřebuji korunu. A sakra, co já budu dělat? Tu kulku nechci prodávat. Budu muset to. Takže takhle. A to mám ty tři zeleniny za to. Já to tady musím ještě trošku rozstřídit, abych tady se v tom vyznal, že součástky, filtr, chemikálie, zbraňová součástka, chemikálie, kulka, tak a dostanu za to tři zeleniny, tak. A teď ještě zbývají ty kafe, potřebuji koupit všechny kafe, to znamená tři koruny musím někde vyštrachat, takže ten šperhák asi budu muset prodat. Asi jo, no. A nebo pilu, ta se použije méněkrát už. Ta jenom tady mříže, už jsem tady vyříz a tady zase můžu víckrát používat, ale tady jsou taky mříže. Tak pilu nebo šperhák? Asi pilu, šperhák, tam se musí házet kostkou. Takže tohle to už nepotřebuju. Takže šperhák zahazuju, ten je za 5. Koupím za to 3 kafe. No a ještě mi zbydou 2 koruny. Tak to bych mohl koupit ty knížky dvě ještě. Sice zatím na nic, ale jenom... Případně bych s nima mohl zatopit, kdybych se dostal k tomu, že vytvořím kamna. Tak to by byl obchod a já pokračuju. Zaseknuté dveře. Ty tam nejsou, takže tohle. Zamčené dveře. Teď, když jsem prodal šperhák, tak nemůžu nic s tím dělat. Dopad na skutečnost. Poslední karta. Červená zase. Vytáhněte kartu, abych měl barvu, paté z průzkumu a červená je 257. Tam se nic dobrýho nestane. Pomozte mi někdo. Volání vychází z jámy nedaleko zbořeného činžáku. Opatrně se přiblížíme. Na dně díry vedle těla kamaráda leží zraněný voják. Nepřátelský voják. S rukama vzhůru prosí, abychom ho nezabíjeli. Žádá nás o pomoc. A my můžeme pokusit se mu pomoci, nebo necháme ho v díře a odejdeme, ale nejdřív na něj plivneme. Vraťte se ke hře. No, to je super teda. Na dně díry vedle těla kamaráda leží zraněný voják. Nepřátelský voják. Co mám dělat? Tady u té hry jsou totiž tři situace, které se v člověku perou. A to je jedna, jak by se zachoval, nebo co by měl udělat, aby tu hru vyhrál. To znamená vybrat tu volbu, která je nejlepší pro to, aby hru dokončil, ať se děje, co se děje. Aby vyhrál prostě. Potom je tam druhý aspekt a ten je to, že chcete se rozhodnout tak, že byste udělali to, co je správný. A potom ještě jeden a třetí, a to je to, co byste udělali vy, kdybyste tam byli. Protože ne vždy to znamená, že byste udělali správnou věc. A já se vždycky nemůžu rozhodnout, jakým směrem z těchto tří se mám dát. Kdybych chtěl tuhle hru vyhrát, tak bych ani nevěděl, co vlastně mám udělat. Mám mu pomoct, anebo odejít? Když odejdu, tak se mi rozhodně nic nestane. Takže kdybych chtěl vyhrát tu hru, jenom ani se mě nezajímalo, tak asi bych vybral to, že odejdu. Kdybych si měl představit, že tam opravdu jsem a co bych udělal,
To si těžko člověk představí, co by asi udělal. To se asi představit nedá. Ale možná, nevím, no. Možná, že bych mu pomohl. Těžko říct. No a když si představím, co by byla správná věc, co bych měl udělat, tak správná věc je asi mu pomoct. Takže opravdu nevím. Co já bych asi měl teda udělat? Nechám ho tam a vrátím se ke hře. Opravdu nevím. Takže já vyberu tu první možnost. Pokusím se mu pomoct. 1707. 1700. Voják má ošklivé zranění na tváři a pravděpodobně i zlámané nohy. Řekne nám, že byli během hlídky zajati lidmi z domobrany. Zajatí je dlouho mučili a jeho přítelé poté přímo tady střelili do týlu. On sám sem spadl a zlomil si nohu. Jeho věznitelé usoudili, ho tak mohou nechat být. Tam chybí asi že ho tak mohou nechat být. Možná vypadá zoufale, ale pořád patří k nim. Zabíjí nás každý den, pálí na nás z kopců a často přicházejí do města, aby nás vraždili beze špetky slitování. A my můžeme udělat to, že odejdeme, ať mu pomůže někdo jiný, nebo ho dorazí. To bych se vrátil ke hře. Nebo mu pomůžeme z díry. Vrátíme 3 karty průzkumu a něco. Jenže já už nemám čas. No, takže já mu stejně pomoct nemůžu. Takže musíme odejít. Takže se nedozvíme, co by se stalo. Tohle to patří sem. Já jsem dokončil průzkum. Ještě jednou to zamíchnu. Tohle to vrátím, zamíchám. Tohle to jde zpátky. Ano, jde to zpátky, tak to taky budu zamíchat. No a teďka si vyberu věci, které vezmu sebou domů. Což bude asi všechno. Tamhle ten filtr, ten je sice super, že bych mohl vytvořit, já už neumím ani míchat, že bych mohl vytvořit filtr na vodu, respektive sběrač vody. Jenže na to nemám zase součástky. Tady mám jenom jednu. A jinak nic, co by tam vážilo, tam vypadá, že není. Jo, takže já unesu. Kolik jsem to říkal, že mám nosnost modrý minus modrý. Jo, takže to je 5 a 6, to je 11, takže 10 unesu. Takže já zase vezmu všechnu vodu. To je raz, dva, tři, čtyři, víc vody není. Potom ještě 5, 6, 7. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak. A je to. Ale teď začne noční nájezd. Marin si veme pistoli s nábojem. Víc mu toho asi nepomůže. No a jde se podívat, co se na něj žene. Hladovějící zase. To jsou zase úplně ty samý. Dobře, takže on zase vystřelí. Nebo zase on vystřelí. Tohle to znamená, mám takový dojem, že je to minutí, když nemám brokovnici. Jinak by to bylo vyřešení. Symboly jsou považovány za minutí. No. To je škoda. Kdybych měl brokovnici, tak jsem to vyřešil komplet. Takže on se netrefil. Pistoli mu to můžu zatím nechat. No a já teďka musím. To ale není dobrý. To bych musel získat zranění a to rozhodně nechci. Zahrajte tuto kartu v průběhu libovolného boje. V průběhu libovolného boje. Je tohle průběh, když už jsem vystřelil.
Když probíhá, asi jo, ne? No, tak já to zahraju. Zahrajete-li tuto kartu v průběhu fáze nočních nájezdů, tak má-li postava na hlídce střelnou zbraň, odhoďte jednu kulku, abyste ignorovali jednu kartu nočního nájezdu. Tak to už jsem udělal, ale udělal jsem to předem. Takže mě to moc není jasný. Protože teďka si vlastně můžu vybrat, co udělám. Když se mi tohle nepovedlo a zahodil jsem kulku, tak použiju tohle. No je to takový sporný, ale já to použiju. Takže ignoruju tuhle tu kartu. I když taková slabá karta, já ji tady musím ignorovat. No. Kdybych měl už bednění, tak bych nemusel. No. Nějakou tu ztrátu těch věcí bych možná přežil. Takže já musím zase přidat nebezpečí do těch nočních nájezdů. To jsou další dvě karty. Další zlý. No a jdeme na úsvit. To znamená, že my se vracíme. Pistole jde zpátky. Všechno tam musím odnosit. Obvazy pila. No, přesně se ukázalo to, že jsem neměl prodat, že jsem měl prodat pilu. Protože hned zatím byly zamčené dveře, takže bych mohl prozkoumávat ještě dál. Kdybych měl ten šperák, který jsem bohužel prodal. No a tady mám ještě ten deník. Jsem zvědavý, co v něm bude. Hned si ho přečtu. Už se myslím nevejde. Tak. Přiřadit léky a obvazy. Obvazy přiřazený mám, léky nepotřebuji. Teďka zase ten osud. Jak to vypadá vůbec s mým jídlem? No, trošku dobrý. Zvyšte úroveň zranění všech zraněných postav, kterým jste nepřiřadili obvazy. Všem postavám, kterým jste přiřadili obvazy, snižte úroveň zranění o 1. Toho jsem se bál. Ono je to sice dobrý, ale já vlastně mám další obvazy, takže je to dobrý. Zahoďte všechny žetony obvazů přiřazené postavám. Takže Katia se léčí pomalu. Je-li hodnota mrazu snížená o hodnotu bednění vyšší než 2, zvyšte úroveň nemoci třem vybraným postavám o 1. To je ta nemoc. No. To je tak, když někdo zapomene udělat bednění. Komu? Ještě dvou to musím dát, takže tyhle ženský taky. Ještě Marinovi, no, to je jasný. No. Čekání nemáme. Nahraďte nejbližší lokaci. To je tadle, moje oblíbená nemocnice, což je škoda teda. Tam jsem si zvyknul chodit. Průzkum, nálezy, musím zamíchat. Tak ještě průzkum. No a potom budu vyhodnocovat povahu B. Ta je jiná, než byla předtím. Ale může to mít stejný následky. Takže Bčko. Je-li Marko nemocný, snížte jeho úroveň nemoci o 1. Sakra. To jsem si měl naplánovat dopředu. Že? To bych mu dal tu nemoc a teďka on by se jí zbavil. A to jsem mohl udělat, kdybych si to tady přečet, že to bude Bčko, že on se zbavuje té nemoci. Škoda. Byli mi nemocní jenom 2, takhle jsou nemocní 3. Takže on nic nedělá. Emílie. Jsou-li na poli mrazu alespoň 2 žetony mrazu, zvyšte úroveň zoufalství. Už to začíná. Marin. Ten chce jenom kafe. Takže kafe jde pryč. A Katia. Máme-li kytaru? Nemáme. Snížila by zoufalství. Takže to je osud, kde jsem teda udělal osudovou chybu. To je škoda, no, že jsem si tu nemoc nevyléčil. Ten Marko prostě může být nemocný, protože se sám léčí. Ale pokud jenom jde povaha B a C.
No, takže poslední záchrana. Konečně něco dobrýho, kdo tam? Zahrajte tuto kartu na konci jakékoliv fáze, vytáhněte a vyhodněte dvě karty z návštěvníků. No, jako dobrý. Bělá stráž. No dobrý, ono to může být taky špatný. Po nás může někdo něco chtít. Zahrajte tuto kartu ve fázi nočních nájezdů. Snižte škody nebo zranění obdržené díky jedné kartě nočního nájezdu o 4 žetony. Jasně, tak to chci. Noční nájezdy jsou nebezpečné. Zatím se to sice neprojevilo, ale ono to začne. No, nikdo nám neumřel, takže se nic neděje a můžeme jít na další den, který začne novou událostí. Přidá se poslední mráz, už víc to větší zima být nemůže. Jsou tady odstřelovači. Umístěte tuto kartu na hromádku nálezů. Na začátku fáze prohledávání hoďte červenou bojovou kostkou. Za každou postavu účastnící se prohledávání, abyste určili, jestli byla zasažená a kolik zranění utrpěla. Můžete využít zdatnost postav pro opakování hodu. Pokud byla zasažena alespoň jedna postava, okamžitě odstraňte kartu ze hry. No, tak to bude zlý. Uvidíme, co se stane. Takže teď jdeme na denní akce a já si jdu číst deník. To je deník 64. To je 64 a čtu si první. To je 1453. 1453. Dnes jsem se jednoho z obránců zeptal, jaké je to být vojákem. Řekl, že neví. Také řekl, že žili normální, těžký život a pak viděli nepřátele, jak vraždí jejich rodiny. Na další stránce. Co můžu ještě udělat proto, aby lidé začali jednat? Co jim musím ukázat, aby zvedli prdele z gaučů a uvědomili si, že tu umírají desetitisíce lidí ve válce, která nedává žádný smysl? Aby si uvědomili, že to, co se tu děje, je genocida. Představil jsem jim smrt na tisíc způsobů. Děti roztrhané cucky kůlkami, roztrhané asi na cucky kůlkami, tam chybí na. Matky a ženy truhlící pro své manžely a potomky. Možná by něco změnilo jen to, kdyby mě někdo zabil v přímém přenosu. Vraťte se ke hře. Tak já si tady rovnou škrtnu, nebo napíšu si tady jedna, jakože první záznam jsem přečet. Jinak slyším, že venku, ne tady venku, ale tady v reálném světě venku, zase začíná nějaká vichřice. Takže mám takový dojem, že za chvíli vypnou prout a všechno mi to tady klekne. No, uvidíme. Takže co já teďka dělám? Já můžu dělat ty akce denní. Kolik můžu dělat akcí? Jednu, dvě, jednu, jednu. To není moc. Potřebuju spát. Takže kdo bude spát? Katia a Emílie. Takže Emílie bude spát, to je tahle. Potom Marko bude zabednit, to je jedna komponenta, 4 dřeva. To udělám takhle, tohle je 5 dřev, no, takže já to takhle neudělám. Já udělám takhle 4 dřeva. A jedna komponenta, to je důležitý. Nejdůležitější na světě. Už mi dochází dřevo. Ještě tady mám. Ve skladišti bordel. Potom Katia by mohla něco dělat. Katia by mohla... Ještě mám tu lopatu, tam je na nic. Já už nemám šperhák žádnej. Takže prohledávat... S prohledáváním je tady asi konec v baráku. A já můžu postavit další postel. Já bych mohl jít i zatopit, ale já vím, že mi to bude na nic. Ono bude trvat, než postavím kamna nebo kotel. Pak tady jednou zatopím knížkama, to bude tak asi tak všechno, protože mi dojde dřevo i knížky. Takže já topit nebudu. Takže já postavím postel tamhle tu. Druhou. Postavím ji sem. Ta stojí 4 dřeva.
čtyři dřeva. Tohle je pět dřev. Já si to tady proměním, ať se v tom vyznám. Jedna, tři, čtyři, pět, tak. A teď dám čtyři dřeva a tři komponenty. Tak to bude další postel. A Marin, co by on mohl dělat? Může tady dělat, něco by mohl postavit. Škoda, že ta past na krysy vyžaduje dvě ty mechanické součástky, já je nemám. Nemůže se tady vyrobit? Vyrobte součástky. Může, za dva komponenty. No. Já tady vyrábím bednění, jo. To bude furt tady budu dělat bednění. Takže to nemůžu. Kotel jsem říkal, že dělat nebudu. A sběrač dešťový vody. Ten bych mohl teoreticky. Teoreticky bych mohl. Filtr mám, mechanickou součástku jednu mám, pět komponent. 2, 4, 5 mám. A dvě dřeva taky mám. Dobře. Doufám, že nedělám nějakou hloupost. Takže postavím sběrač vody. Ten se hodí. Bych nemusel nosit tolik vody. Takže to máme. Mechanickou, filtr, pět komponent. To je 2, 3, 4, 5 a dvě dřeva. Tak už jsem docela na mizině s těma komponentama a dřevama. Tak a teďka to vyhodnotím. Takže Emílie se vyspala. Není unavená vůbec. A tyhle ty tři tady něco vyrábějí. Takže Marko vyrobil bednění. To musím někde najít. Tady ho mám vlastně. Dobrý. Zabední tady tu díru. Marin vyrobil sběrač vody. To se bude hodit. Takových věcí to potřebuje, než to člověk pozbírá vůbec. Tak sběrač vody. A Katia postavila druhou postel. To je asi nutnost, když se hraje ve čtyřech. Že už je potřeba opravdu ty dvě postele. Nebo nutnost. Je to lepší, no. Sežere to jenom jednu akci, no jenom jednu. Je to dost. Tak a teďka jdeme teda na další. Další věc, to je druhá akce. Tu má jenom Emílie a Marin. Emílie a Marin. Emílie spát nemusí, protože spala. Marin by spát měl, ale tak Emílie, když nemusí spát, tak ta bude bednit. Jenže já na to nebudu mít, že jo? Hele, já na to akorát mám. Jeden komponent, čtyři dřeva. No, hurá. No a Marin buď by mohl jít spát, anebo se jít porozhlídnout. Kdyby šel spát, tak bude chillej potom. To je dobrý. Jenže já budu potřebovat, já se s ním půjdu porozhlídnout. Ještě jednou vydrží nespát. Takže, co nám našel? 4 plus 3, 7, 3 dřeva nebo komponenty. Tak co já si vemu? 3 dřeva nebo komponenty? Já si vemu komponent a dvě dřeva. Abych měl přípravu na další. Tak, Emílie staví bednění. Tak, zabení druhou důru. A je to. Tak. No. To by byly teda akce, protože dál už nemůže nikdo dělat nic. A já se můžu posunout na soumrak. Tady budeme pít vodu.
Takže všichni mají vypít vodu, což je v pohodě. Já jsem možná mohl spíš aktivovat, než abych se tady porozhlížel, což jsem mohl přinít tamhle z prohledávání, jsem mohl aktivovat ten sběrač. No, ono by to vyšlo asi. Nevyšlo. No, teď už je to stejně jedno. Takže jsem se napil, to je v pohodě. A teďka jídlo. Mám tady 3 jídla. Všichni mají hlad na dvojice, takže je to prakticky jedno. Marko, ten je jasný. Marko dostane vždycky jídlo. Emílie, ta je na tom dobře, ta taky dostane jídlo. Marin, ten má bonus. No, ne to teoreticky, ale tato je nejvíc. Ta je ještě navíc zraněná. Takže já to udělám takhle. Tyhle ty 3 jídla. To znamená, že na trojku s hladem půjde Katia. A rovnou, když už jsem tady a vzpomínám si na to, tak jí dám obvazy, aby mě nikdo neukradl. Jak mají ve zvyku. No, to je asi všechno. Takže co teďka budou dělat? Kdybych šel zase prozkoumávat, tohle se mělo posunout dolů. Autodílna je vzadu. Tak takhle by to teoreticky šlo, jenže už úplně nevím, jestli je dobrý tady nechávat samotného tohohle. Ale je tady zabedním, ale jenom 2, no. Ale mám tady bělou stráž, což mi může snížit škody, takže dobrý, takže takhle. Všichni dostanou teda únavu, vyšší. Emílie na jedničku, Marko na trojku. Marin na dvojku a Katia na trojku. Ještě, že mám ty 2 postele. Snad je využiju. Snad se toho dožiju. No a to by bylo teda na plánování toho, co budeme dělat. Teď si vyberu, kam půjdu. A já půjdu do toho supermarketu, že jo, se je to nejblíž, je to docela dobrý, takže v pohodě. Jsou tam rýže, vemu si s sebou pilu teda. Moment, mám tady odstřelovače. Na začátku fáze prohledávání, to je teď, ještě než si vyberu, tam půjdu. Takže ještě jsem tam nešel. Hoďte červenou bojovou kostkou za každou postavu. No, tak to není dobrý. Takže házím za Marko. To je zásah, ale on může přehodit 2x, takže poprvý přehazuje. A sakra, po druhý přehazuje. Nic, netrefilo ho to. Takže potom jde Katia. Ta nemá žádný přehoz. Ta může klidně umřít. Nic. Dobrý. A poslední je Emílie, ta má 1 přehoz. To znamená nic. Takže já jsem to přežil. Jenže to znamená, že ta karta tam zůstává. Kdyby mě to trefilo, ta karta jde pryč. No, ale pro teďka je to dobrý. Takže sebou si beru pilu, jak už jsem řekl. Co si sebou vemu ještě? Na prodej si můžu vzít tohle. Tohle z toho. Ještě ty knížky si vemu. To je asi tak všechno. Jo. Takže připravíme luk. A 14 karet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Prohledejte haldu. Naposled myslím, že budou bezpeční obyvatelé, takže můžu veselé zvyšovat a uvěřovat. Za 5 v pohodě prohledám haldu, dostanu elektronickou součástku.
chemikálii, cigaretu a kostkou hodím 1-3. Nic, 6 je zbraňová součástka. Zamíchám zpátky. Dopad na skutečnost, takže to chce barvu šedá. Podle karty aktuální lokace, šedá je 230. A potom to musím zamíchat pod to. Takže 230. Tady. Potichu jsme se plížili mezi policemi, z nichž většina byla prázdná. Málem jsme zakopli o batoh, který byl naplněn až po okraj. Zvedneme ho, je těžký. Otevíráme ho, ruce se nám třesou očekáváním. Uvnitř nacházíme knihy, konkrétně ilustrované pohádky a jednu konzervu. V prostoru mezi policemi narazíme na spícího vlastníka batohu. Je to teenager. Vedle něj leží otevřená plechovka vyjedená do čista. No a jsme tady zase s nějaký dilema. Buď všechno seberu z toho batohu a jdeme dál, anebo opatrně, abychom chlapce nevzbudili, opouštíme místnost a jdeme dál. Vraťte se ke hře. To je zlý. Vsadím se, že když ten batoh vyberu, pak se tady něco děje. Tak minimálně se mi stane to, že budu zoufalý. A to nesmím. Takže já musím opatrně, abych chlapce nevzbudil, opustit místnost a vrátit se ke hře. No, takže to, z toho se nic nestalo. Normálně bych to třeba risknul, jenže když tady mám tohleto, tak nemůžu riskovat, že se mi tady zvýší zoufalství na 2 a umřu. Díky tomu nesplněnému úkolu. Jenže měl bych zase konzervu, no. Tak musím ji sehnat jinak. Barva jde zpátky, já můžu prozkoumávat dál. Moment, jo. Otevřený prostor tam není, beru si novou. Dopad na skutečnost. Já se tady nerozšoupnu. Zase šedá. Vytáhněte z průzkumu. Šedá je 911. Tady. Červená ohořelá kapota auta v nás vyvolá bolestivé vzpomínky. Vrak auta nyní pohřbený pod spadlou zdí patříval Mirkovi. Mirko byl tak zručný řidič, že jediná věc, která jej mohla předstihnout, byla jeho pověst šílence s trvalým ušklepkem. Ale to bylo na začátku války. Pořád jsme měli elektřinu, jídlo a naději. Mirko naložil svou sestru a jejího syna do auta. Chtěl je vzít tak daleko, jak to jen půjde. Řítil se ulicí a neměl v úmyslu se nechat zastavit. Myslíte, že mohl předjet střely vypálené z tanků, které se toho dne hnaly od severu? Vraťte se ke hře. Tak bohužel neujel. Já můžu zase zamíchat barvu zpátky. A tohle se nedává pod tu kartu. A můžu pokračovat v průzkumu skrýš, ještě se jich nebojím, takže skrýš nepotřebuju. Suť tam není, takže nová karta, což je tahle, to je najděte skrýš. Vraťte libovolné množství karet průzkumu, abyste snížili hluk o tolik. Nepotřebuju teďka snižovat hluk. Prohledejte haldu, to chci, takže zase zvýším a ověřím. 10, nikoho jsem nepotkal a můžu najít nález. Ale je tady zase dopad na skutečnost. Takže už se po třetí barva. A po třetí šedá. Já to neumím zamíchat snad, nebo já nevím. Speciální vzácný nálezy. 137. Tak co pak jsem našel teď? Předtím nějaký deník, který mi říká jenom nějaký věci. Nijak mi to nepomůže. 137. Teďka doufám něco lepšího.
137 je tady. V časech, kdy byl obchod plný zásob a zákazníků, říkalo se tomuto místo bezpečnostní místnost. Teď je to pokoj plný kovových skříněk, roztříštěných obrazovek a převráceného nábytku. Bezmyšlenkovitě místnost prohledáváme. Když narazíme na zašpiněný barevný balíček. Na vysačce stojí. Pro moje dva rošťáky k jejich 8. narozeninám. Děda. Dlouho neváháme a strhneme balící papír, abychom objevili dvě vysílačky a zásobu baterií. Ti dva chlapci by je jistě zbožňovali. Na prázdný žeton napište vysílačky 137 a umístěte jej na hromádku nálezu. Považujte je za šedý žeton s tržní hodnotou 10 a hmotností 0. Vysílačky, co dělají? Pokud sebou máte vysílačky a zároveň se prohledávání účastní minimálně dvě postavy. Pokaždé před tažením karty obyvatel hoďte černou kostkou. Padne-li 8 až 10, stačili jste se navzájem včas varovat. Ignorujte právě taženou kartu obyvatel. Takže vysílačky 137. To musím vzít zase prázdný žeton. A napíšu na něj. Vysílač 137 to bylo. Vysílačky 137, jasně. Neváží nic a má hodnotu 10. Si snad budu pamatovat, když tak si to můžu přečíst, kdybych to zapomněl. No a padne-li 8 až 10, tak jsme se stačili varovat. Pokud jsme aspoň dva na průzkumu. Před tažením obyvatel, což je fajn. Takže tohle to pod kartu, aktuální lokace. Tak vysílačky mám tady, stojí 10 korun, 8 až 10 musím hodit. Dobrý, šedou zamíchám tak, aby byla zase nahoře, že jo? Tak normálně bych to zamíchal takhle. Dobrý. A teď tam bude určitě šedivá, takže já to udělám ještě jednou takhle. No a já můžu pokračovat v průzkumu. Prohledejte nábytek, takže zvyšuju, ověřuju. 4, někoho jsem potkal. Mohl bych použít ty vysílačky, ale teďka mi to vadí nebo mi to nevadí? Teďka mi to asi vadí, já ještě prozkoumám hodně. Ale zase by to mohli být civilisti, se kterými potom můžu obchodovat. Ale nebo to může být někdo, kdo mi zase tady zakáže hledat v nábytku. Navíc tady nemám moc peněz, takže já to asi zkusím 8 až 10. Takže jsem se stejně nevaroval, takže musím. Přeživší. To jsou ty zlí. No, zase mi zakážou líst do nábytku a do spíže, sakra. Tak teď už je to ale opravdu špatný. Ale můžu s nima obchodovat, tam zase můžu koupit tu zeleninu. To je 15, případně bych mohl prodat ty vysílačky za 10, takže to je dobrý. To je celkem dobrý. Takže pokračuju. Zvýšte úroveň o 3. Pech, ověřte úroveň hluku. 6, dobrý. Schody dolů. Vraťte 3 karty průzkumu, nebo zvýšte úroveň o 3 a ověřte. 1, 2, 3. Ověřím. 10, dobrý. Prošmejděte okolí. Vraťte 1 kartu, nebo ověřte, aby jsem si vybral speciální, takže ověřím. 4, někoho jsem potkal. Můžu zkusit ještě ty vysílačky. Nevyšlo to, takže jsem ho opravdu potkal. Civilisti. Jasně, ty mají problém, když sbírám něco soukromého. Tyhle mají problém, když sbírám spíš a nábytek, takže prostě jenom halda. Soukromá halda snad neexistuje. A vybírám si teda ten zvláštní nález. Můžu si vybrat. Takže já si vyberu zelenina. Hele, tak já si samozřejmě vybírám zeleninu. No. Úplně samozřejmě ne, protože... Co tady má ještě? Mechanická součástka, zbraňová, čistý líh, káva. Káva. Protože zelenina, ale ona stojí 5, no. Že tady jsou celkem 3 zeleniny.
Víc jich není. No dobře, jak se mu tu zeleninu. Tak už tady mám tři karty. Já radši půjdu obchodovat. Tohle vrátím a jdu obchodovat s přeživšíma, protože vím, že mají jídlo. 7-2-3. Ještě si to radši tady ověřím. 7-2-3. Pak to máme. A jo. Provize 1, ale Emílie... Ne. Katia snižuje provizi. A můžu koupit zeleninu a kafe. A to mě zajímá. Zelenina, kafe. Takže dvě zeleniny, to je 10. Takže to máme 3. Já prodám ty vysílačky. Ono jako hodit 8 až 10, to je stejně moc. Takže to je za 10. Vysílačky jsem prodal. A mám aspoň 3 jídla. A teďka ještě musím koupit ty kafe. No, aspoň jedno kafe vlastně. Takže já co nebudu potřebovat? Já nebudu potřebovat něco, co váží. Tady to nebudu potřebovat. Takže to jsou 2 koruny. No dobře, nevadí. Koupím jedno kafe a ještě něco za 1 korunu. Myslím, že mají cigarety. Cigarety mají. A kulky mají. Takže 1 cigaretu, abych to nepřeplatil. Tak a ještě tady prodám tohle sebou, taky tahat domů nebudu, takže to můžu prodat. To je za 3. Můžu vyměnit za třeba 3 cigarety. Já je sice nepotřebuju, ale lepší to za něco vyměnit, než co nic neváží. Ale jo, za 3 cigarety. Tak. No a to je asi všechno, jako nic jiného. Tady nemůžu koupit kulka. Kolik mám kulek? 3. No. Zase lepší mít koupit kulky než cigára, jo. Kulky mi aspoň k něčemu jsou. Tak já to asi ještě vyměním za ty kulky. To je 3. To je 1 kulka a ještě tady ty 2 cigarety a třeba bylinky. Toho je 2. kulka. Takže takhle, to je výhodnější. Tak, no já můžu pokračovat. Zaseknuté dveře tam nejsou, takže nová. Myslím, že jsem něco zahlédl. Zase bych si zvýšil hod, ale ne. 1 až 5, 7, takže se nic neděje. A zamčené dveře tam jsou. Jenže já nemám šperák. Hlavně, že mám tu pilu. Ale tady jsou i mříže, takže tady mohly být mříže a mohlo to vyjít. No. Takže to bohužel nevyšlo. Tak zamíchejte zpět. Tak tyhle jdou zpátky. Takhle tam trošku rozprostřu, aby nebyly za sebou úplně. Tak balíček průzkumu. No teďka budou nájezdy za chvíli teda. Já koukám na to, co jsem našel. Tak zelenina mě sice udržuje naživu, ale za prvý jí mám málo a za druhý pořád hladovím víc a víc. No. Teď si vyberu, co sebou vemu. Takže já beru všechno, samozřejmě. Potom beru vodu, to jsou 4 vody radši. A unesu toho 11, že jo? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Na tom se nic nezměnilo. Takže to máme 4. 5, 6, počkat, to máme 4, a co já budu tady chtít stavět? Stejně nemám mechanické součástky, nemám nic. Potřebuju dřeva. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a 1 komponent si vemu. Nedělám nějakou blbost. Na jedno bednění, ale já už můžu postavit jenom 1 bednění, no, takže to mi je jedno. No, tak to můžu udělat klidně takhle. No. Asi jo, možná bych ještě 1 dřevo vyměnil za komponent, abych neměl nedostatek komponentů úplně. Ne, že by to něco řešilo, ale dobrý. Takže, teďka pokračuju nočními nájezdy.
Dám mu Marinovi dám pistoli. A podíváme se, co se děje. A děje se tady něco hodně zlýho. Nebezpečná karta. Neotesaný výtržníci. 6 žetonů počínaje s zelenými. A zranění 3. Takže já můžu 2 zranění tady vyblokovat bedněním. Takže zranění 1. Potom použiju tuhle kartu. Tam mi zruší 4 věci. Takže já ji používám. A takže jedno zranění, takže zranění mám pryč. Ještě 3 věci. Takže teďka mi z toho zbylo, že po mně chtějí 3 žetony počínaje zelenejma. My se berou to kafe. Ale já jsem ještě nevystřelil, takže vystřelím. O! Za 3, takže to vyrušil a nic se nestalo. Dobře to ubránil Marin. Tak jo. Zamíchejte zpět. Ano. Takže to jsem docela vyřešil dobře. Tady se jen tak to vyšlo. Nic se nestalo. A je to v klidu. Tak, vlna zločinu. Přidám tam další. Jenže podle mě teďka tamhle končí kapitola, takže už to bude stejně všechno, to nebezpečný do těch obyvatel i nočních nájezdů. V nočních nájezdech už je teď všechno nebezpečný, proto sem dávám jednoho nebezpečného obyvatele. Protože mám přidat 2 karty a noční nájezdy už byly jenom 1, která tam chyběla. Tak, tady to jsem moc nezamíchal, protože tam budu přidávat ještě ty zbylý, to uvidíme, to je jasný. Tak to byla normální vlna zločinu a já se vracím. Z prohledávání vemu s sebou všechno, co jsem nazbíral. Nějaký to dřevo. 2 komponenty. Se vyhodit. Tady nějaký ty kulky, nakonec je to dobrá volba, už jsem měl jenom 2, ale nevím, jestli... Ono by to možná stačilo, protože podle mě žiju nějak moc dlouho a pomalu tak plíživě se blížím k smrti. A jsem tam ty knížky, kdybych chtěl topit a přitom já jsem se už rozhodl, že topit nebudu. Takže to jsem se vrátil, všechno jsem přinesl, můžu přiřadit léky, které můžu přiřadit kdykoliv a navíc si přiřazený mám, respektive obvazy, léky nemám vůbec. To teďka bude horší a horší. A vytáhnu osud. Zvyšte úroveň zranění všech zraněných postav, kterým jste nepřiřadili obvazy. Takže nic. Snižte úroveň nemoci všech postav, kterým jste přiřadili léky o 2. Nikomu. Zahoďte všechny žetony léků přiřazené postavám. Takže tohle jsem přežil dobře. Teď mráz. Je-li hodnota mrazu snížená o hodnotu zabednění vyšší než 4. Mráz je... Raz, 2, 3, 4, 5, 6, minus 2 je 4, vyšší než 4 není. Tak nezvyšuju nemoc všech postav o 1 naštěstí. Nahraďte nejbližší malou lokaci. Malá nejbližší je tále, to je malý činžák, tam jsem ani nedošel. Tak autodílna jde blíž a objevuje se pobořená vila. Vyhodnoťte čekání, nemáme. Vyhodnoťte povahu A na všech kart na všech postavách. Ačko, je-li některá postav ve skupině hladová, má hlad na 3, bohužel má, tak zvýším zoufalství Markovi. Odhoďte kafe, naštěstí mám, takže zoufalá nebude. Marin, odhoďte kafe, nebo by byl zoufalej, taky. A Katia, ta bude mít taky kafe, že jo. Odhoďte kafe, jasně. Všichni pijou kafe. Cigarety by byly lepší, protože těch můžu koupit víc a kafe jsou tady jenom 3. A to je všechno. Takže osud byl teďka celkem příznivý. Nic se mi nestalo hroznýho. No, příznivý. Nebyl nepříznivý. Podíváme se na poslední záchranu.
Skrytá zásobárna. Zahrajte tuto kartu na začátku fáze nočních nájezdů. Umístěte tuto kartu, na tuto kartu libovolné tři zdroje, žetony a ignorujte existenci, abych si tam schoval to, co mi chtějí ukrást. A na vteřinu přesně zahrajte tuto kartu v průběhu libovolného boje. Bojujete-li se sekerou, zabijete jednoho nepřítele. A nebo můžu ignorovat jeden noční nájezd, jenže já nemám sekeru. To bych jinak chtěl. No, jenže sekeru asi teďka už moc nikde neseženu. No. Takže já si asi vemu tu zásobárnu, no, i když se mi to moc nelíbí, ale radši bych tu sekeru. Sekera je sympatická věc. Ani jsem si nějak se na to nesoustředil, jestli se dá někde koupit. Ona je stejně drahá, stojí 12, myslím. Jo, 12. A váží 1. No, takže nikdo neumřel, takže zase se nic neděje. A můžu jít na další den a to je konec kapitoly. Kapitola 2. Právě jste dokončili první kapitolu kampaně. Přidejte karty nočních nájezdů a obyvatel, které doposud nebyly použity ve hře, do odpovídajících balíčků. Už tady jsou jenom tyhle tři nebezpeční obyvatelé, takže já je sem dodám. A teď už je nebezpečí úplně všude, ve všech. Jak v obyvatelích, tak v nočních nájezdech. Takže teďka už nesmím nikoho potkávat. A jsem zvědavý, jak bez toho, abych někoho potkal, seženu někde tolik jídla. Poté vyhodnoťte svrchní kartu úkolu a odstraňte ji ze hry. To je tohle. Takže to jsem neproved. Trestem za to je zvýšení zoufalství o 2. Ale naštěstí jsem se na to soustředil, takže mě to nezabije. Takže tady máme zoufalství na dvojce. Zoufalství na dvojce. Tady bude trojka a trojka. Což není dobrý, ta trojka, protože jakákoliv věc mi může říct, že jsem najednou, a to i událost, že si mám zvýšit zoufalství a jakmile mám trojku, tak už je konec. Tak nový úkol, který se tady objevil, zní takhle. Pomozte nemocným a zraněným v oblasti. V libovolné fázi můžete odhodit libovolné množství léků, obovazů, aniž byste vyhodnotili jejich efekty za každé takto odhozené léky, obvazy, posuňte žeton úkolu o jedno pole vpravo. No, to potřebuji taky pro sebe, a ne to tady dávat někomu cizímu. A kdybych to splnil, tak odměnou je, že snížím zoufalství všech postav o 2 a trestem, když to nesplním, zvýšit úroveň nemoci všech postav o 1. No jo, no. Tak já můžu pokračovat asi. Ano, tohle to odstraním a můžu pokračovat normální událostí. Takže ještě něco hroznýho se stane. Mám přidat mráz, ale to už nejde. Obchod s armádou. Umístěte tuto kartu na hromádku nálezu. Hurá! Zbavím se odstřelovačů. Pokud se tam nějaká karta nachází, odstraňte ji ze hry. Odstřelovači konečně. Ještě se netrefili a jdou pryč. No ale teďka tam bude tohle. A to znamená, tržní hodnota cigaret, pálenky, čistého lihu a šperku se zvyšuje opět. To mi teoreticky nevadí. A spíš by mi to mohlo pomoct, protože když najdu někde líh, šperky nebo tyhle ty věci, tak je pak můžu prodat opět dráž. Škoda, že žádný z nich teďka nemám. Že by mi to stouplo na ceně. Ale do budoucna, jestli nějaký budoucno bude, je to pro mě dobrý, protože to nepotřebuji kupovat. Kdybych potřeboval kupovat cigarety, tak místo toho, abych zaplatil korunu za cigaretu, bych platil 6. To by bylo zase zlý. Ještě, že mám to kafe. Teďka už se mi to líbí. Takže já můžu dělat akce. Jak jsme na tom s akcema? Takže Marko může dělat 1, Emilie 2, Marin 1, Katia 1. Takže Marko a Katia budou spát. Pak budou moct dělat ještě druhou akci. Jo. Takže Katia jde spát sem, Marko jde spát sem. Teďka. Jsou tady ještě dva, co můžou něco dělat.
No, dobře. Emílie by mohla jít zabednit. To je komponenta 4 dřeva, to je poslední bednění. Škoda, že jich nejde udělat víc. To jsou 4 dřeva. No. A já tady s Marinem bych šel aktivovat sběrač vody konečně, když už jsem ho postavil. Takže to jsou první akce. Vyřeším první akce. Aktivovaný sběrač vody znamená tohle. Katia se vyspala, to sníží úroveň o 2, takže má furt ale únavu na jedničce. Marko si dal taky šlofíka. Dopadne úplně stejně jako Katia. No a Emílie vyřeší poslední bednění. To je díra tady. Tak, víc už toho nejde. Co bych tady ještě mohl vyrábět? Takže teďka jde se řešit druhá akce. Druhou akci nemá Marin, bohužel je moc unavený. Marko má, Emílie má, Katia má taky, dobrý. Takže 3 akce můžu dělat. Co by bylo nejlepší? Můžu tady něco vyrábět, ale to nechci. Spát by teoreticky mohl někdo jít taky, aby měl únavu na nule. Ale ještě se podívám teda, co tady máme dál. Tady je ta past na krysy. Jenže ta vyžaduje 2 mechanické součástky, to tady v životě z ničeho nevykřešu. Tady bych mohl vyrobit za 2 komponenty 1 mechanickou součástku. Mám to dělat? Možná to udělám. Kotel, jak jsem říkal, stavět nebudu. Neměl bych stejně čím topit. Navíc potřebuje 5 komponent, 3 dřeva. No tohle stejně nebudu stavit, protože to taky potřebuje 5 komponent. Kovodělná díl na nic, palír na nic, bylinková zahrádka nic, rádio nic a kamna na jídlo taky nic. Tak, co bych mohl vyřešit tady? Tady bych mohl postavit židli. 1 komponent, 2 dřeva. Když ji postavím, snížím zoufalství o 1 všem. To je dobrý, to asi udělám. Vylepšení kotle, vylepšení pasti na krysy, vylepšení, vylepšení, vylepšení. Zpevněný dveře. Mechanická, elektronická, 5 dřev, to strašně moc věcí to potřebuje. Vylepšete domácí palírnu na destilační kolonu, kamna na vařič. Takže já maximálně můžu řešit tu židli, což budu řešit. Já ji musím vymyslet. Takže já ji stejně nevyřeším. To nevadí. Takže Marko jde vymýšlet židli. Tady je vlastně nový nápad, kde vymýšlet židli. Potom Emílie by mohla. Já budu potřebovat 1 komponent, 2 dřeva. 1 komponent, 2 dřeva. To mám. A zbyde mi 1 komponent a 1 dřevo. Jenže mechanickou součástku vyrobím z 2 komponentů, no, tak na to nemám. Ale já stejně tu židli teďka nemůžu už postavit. Teďka mám druhou akci a třetí už mít nebudu. Takže než tak příští den. Takže bych teoreticky tady mohl vyrobit z těch 2 komponentů tu mechanickou součástku. Tak a kdo tady má ještě akce? Katia, tenhle ne. Takže Katia by mohla. Já mám furt ještě lopatu, ještě mi nikdo neukrad. Já nechci asi tady nic ale kutat, protože to mi je k ničemu. To bych musel 2x kutat, no. Pak bych se prokutal tady do haldy a tam by něco bylo. Možná něco, co by se mi docela hodilo. A možná ne. Ale co já teda můžu dělat? Já se můžu jít porozhlídnout. Najít nějaký věcičky. Já teda úplně nevím. Tam můžu hodit 1, najdu 1 dřevo nebo 1 komponentu, tam je úplně na nic. Takže tam nepůjdu. Já spíš půjdu opravdu asi kopat. Kdybych kopal tamhle, já nemám stejně
Ani sekeru pro Marka, aby prokopnul ty dveře. Ani šperák, takže já opravdu půjdu snad kopat sem takhle úplně zbytečně. To možný. Asi je, no. No, co se dá dělat? A nebo bych mohl jít spát. Na to se asi vykašlu. Udělám to takhle. Takže já jsem to tady prokopal trošku. Bohužel jenom takhle. Kdybych minule kopal tady, už bych se tam dostal. Jenže kdo ví, co se minule dělo, to možná bylo ještě zasypaný tady. No nic. Tak potom. Tenhle Marko vymyslel židli. A Emílie vyrobila mechanickou součástku. Tak. No a to je konec denních akcí. Není. Ještě si přečtu deník. Takže deník 64. Druhý příběh. 64 máme tady. Dvojka je 1145. 1145. V deníku jsme objevili volný papír. Možná dopis, který se autorovi nikdy nepovedlo odeslat. Tome, dostan mě odtud. Nezajímá mě jak, udělám, co budeš chtít, klidně se s tebou vyspím, ale pro lásku boží dostan mě z tohohle pekla a pošli sem tu krávu Brendu. Její srdce je tak ledový, že by jí všechno, co se tu děje, bylo stejně jedno. Přímo přede mnou dneska zastřelili 6 žen, úplně bez důvodu. Tome, děti nechali na ulici, ať se na to dívají. Nevím, co se s nimi pak stalo. Utekli jsme. A pak zazněly další výstřely. Vraťte se ke hře. Tak já si tady napíšu ještě tu dvojku, že jsem přečet. No, to byly teda akce a já jdu na soumrak. Musím pít, to mě stojí 4 vody. 1, 2, 3, 4. Potom potřebuji jíst a tady začnou problémy. Mám zase 3 jídla jenom. Což je furt dost. Mám dojem, že za chvíli budu úplně bez jídla. Takže 3 jídla. Kdo je dostane? Rozhodně Katia. Katia dostane 1 jídlo. Potom Marko dostane jídlo. A poslední jídlo dostane Emílie. Ne. Marin dostane jídlo. Emílie bude hladová. Emílie bude hladová a to znamená, že jede na trojku s jídlem. S hladem. No, teď se rozhodneme, co budeme zase dělat. Teď už je zlý všechno. Naštěstí už tady nestřílí odstřelovač. Takže já můžu vesele se vrhnout sem. Skrytá zásobárna. Tady už se mi bude hodně krást. Tady vykradou, co mám ve skladišti. Jestli nemám 2 lidi nechat radši. Nemůžu, já musím mít prostě co nejvíc. Nejvíc toho doníst. Ale potřebuji toho vůbec tolik doníst. Co já vlastně potřebuji přinést? Kromě jídla. Jako komponenty a dřevo. Tady budu mít vodu, takže teoreticky nemusím moc nosit vody. Tady je nejhorší výsledek, že dostanu 1 vodu. Takže 1 vodu stačí, když teďka přinesu. No, potom co já potřebuji dotáhnout? Teoreticky nepotřebuju asi nic. Akorát to jídlo, no. Jídlo vyřešit, že bych tady nechal všechny 3. To je zase nějaká blbost. No já teda rozhodně, Marko bude prohledávat. Potom Emílie nepůjde nic prohledávat. Ta má tu speciální schopnost, že může snižovat zoufalství. Ale zvýší se jí únava. Ne, to asi nechám. Já budu stavět tu židli. Potřebuji, kdo tady bude mít nejvíc převozů. Katia má 0, takže ta půjde sem. Že bych to udělal takhle. Přinesu sice méně věcí, ale zase, kdybych přinesl víc a přece jenom postavil ten kotel, abych mohl zatopit, tak už by to bylo všechno veselější. Já tam asi půjdu zase s těma 3.
Nechám tady Marina s jeho pistolí. Takže takhle to udělám. Takže zvýšíme únavu. Únava tady půjde na 3 u Marina. No, čekal jsem, že takhle dlouho žít nebudu. A pořád čekám, že to bude horší a horší. A ono to je horší a horší, ale zatím ještě neumírám. Ale myslím, že teďka už to přijde. Potřebuji 4 nebo minimálně 2 jídla potřebuju sehnat. No, takže to je ta únava. Vyberu si, kam půjdu, samozřejmě zase do toho nejbližšího. A navíc je to supermarket, to se mi líbí. No a zvolím si výbavu. Co si vemu sebou? Sebou si vemu asi zase všechno možné, co můžu. Na obchodování, kdybych kupoval nějaký jídlo. Pilu si vemu. Tam jsou mříže. Tohle tady asi nechám, anebo že bych si vzal svou i tyhle ty kulky, co on nevystřelí. Asi jo, aby mu je neukradli. No a to je maximum, co můžu dělat. Tak připravím, že to luku ten je. A můžu se připravit na průzkum. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tak. Proč mi dějte okolí? Abych si vybral jeden zvláštní nález. Zeleninu chci, takže já budu šmejdit, ale vrátím jednu kartu průzkumu, protože rozhodně nebudu ověřovat hluk, i když je to na jedničce. A vemu si tu zeleninu. Teďka už se bojím potkat kohokoliv. Zaseknutý dveře tam nejsou, takže nová karta. Šplh. Musím vrátit 3 karty průzkumu, nechci se zranit. Prohledejte nábytek. Musím vrátit 2 karty průzkumu, protože nechci zvyšovat a ověřovat hluk. A najdu nábytek. Knížka. Ještě jedna by tady měla být. Chemikálie. A bylinné léky. Léky docela se mi hodí. Ale žádný jídlo, to je špatný. A kde teďka já vemu nějaký to jídlo, to teda opravdu nevím. Mám jenom jedno. Tady se můžu ještě za 2 karty se můžu porozhlédnout. No, to je sice hezký, ale tam určitě nic nenajdu. Mám se porozhlídnout, nebo tady mám dál prohledávat? Porozhlídnutí stojí 2 karty. Já se porozhlídnu. Tak a porozhlídnutí 975. V supermarketu, když se porozhlídnu, něco musím najít, ne? Nějaký jídlo, nějakou konzervu. 975. Tak to je tady. A ježíš, hoďte kostkou. 7. 1653. Prostřední možnost. 1653. Tenhle supermarket se nachází v oblasti, kterou ovládá armáda, ale lidé se tu stále snaží najít nějaké zásoby. Můžeme očekávat, že tu potkáme další hledače, takže bude nejlepší, když se jim vyhneme. Některé dveře by mohly být ještě pořád zamčené, takže by se mohl hodit šperhák. Kolik asi uvnitř ještě zbývá zásob? V balíčku průzkumu najděte kartu zamčené dveře a vyhodnete ji, pokud se v balíčku průzkumu nachází. Vraťte se ke hře. Zamčený dveře mám. No a k čemu mi to bude, když já nemám šperhák? No, takže to mi je na nic. Takže jsem přišel o 2 karty. To ani nemusím hledat. Balíčku průzkumu to je tady. Protože nemám šperhák, že jo? Takže by se nic nestalo. Někdo tu je. Zvyšte úroveň hluku o 3. Prohledejte spíš. Hurá, jídlo tam bude. Bude tam jídlo. Zvyšte úroveň hluku o 1 a ověřte. Nebo vraťte 2 karty průzkumu. Já mám 1. Sakra. Takže já musím zvýšit
a ověřit, to někoho potkám. No, tak teďka poprvé bude vidět, jak se bojuje a umírá. Musím hodit 6 a víc. 5. Takže jsem někoho potkal. Dopad na skutečnost. Barva šedá. Otočte vrchní kartu balíčku obyvatel a ověřte pod ní, jaké číslo barva nese šedá. Zrovna by to byly rebelové. No nebyly, byl to dopad na skutečnost. Tak, ale ty jsou zlí, ale neútočejí hned, takže a dá se s nimi i obchodovat a tak. Ale to mě teď nezajímá, mě zajímá šedá, to je 577. 577. Někdo nakoukne do místnosti, ale je připraven v mžiku utéci. Je to malá holčička. Když vidí, že nejsme nebezpeční, rychle se rozveselí. Na dětské tváři se prýdá poznat, jestli budou v dospělosti krásné nebo ne. Tahle by určitě byla, nebýt ohromné jizvy po šrapnelu na její tváři. Táhne se jí přes tvář místem, kde by jinak bylo oko. Kromě toho jí také na místě, kde bývala pravá noha, zůstal jen pahýl. Zpříma stojí jen díky dřevěným berlím. Věnuje nám rozzářený úsměv a rozpovídá se, jako by hledala něco, o čem by si s náma mohla povídat. Je tak neobvyklé tady někoho potkat. Máma nám říká, abychom se pořád skrývali, protože je to tak nebezpečné. Lidé jsou tak zlí, ale vy vypadáte tak milé. Můžu tu s vámi chvilku zůstat? Je to tak krásný, všude je tolik sněhu, jako o Vánocích před spoustou let. A tak s námi chvilku zůstala, belhala se po místnosti a usmívala se. Měli jsme štěstí, že jsme mohli sdílet její prostou radost z toho, že je naživu. Hoďte černou kostkou a porovnejte výsledek hodu s empatií každé z postav. Je-li výsledek hodu rovný nebo nižší než empatie dané postavy, snižte její úroveň zoufalství o 1. Vraťte se ke hře. Takže můžu snížit zoufalství všech postav. Hodíme a porovnám osmičku se všem, no, tak to je zrovna špatný. Takže nesnížím nikomu, no. Tak to je super. Zrovna taková výhoda, co by se mi hodila. A ani jedný postavě, leda Katia, ta má empatii 7, ale hodil jsem 8, takže smůla. Takže vůbec nic. Zamíchat zpátky. Pak ještě zamíchám barvy. A pak ještě prohledám tu spíš. Naštěstí jsem nepotkal nic zlýho. Dopad na skutečnost, sice to nemělo žádný efekt pro mě, ale jo, takže prohledat spíš to je tady. Nemělo to ani špatný efekt. Je tam zelenina, aspoň ta zelenina. Pálenka, zelenina, cukr a speciál 4 a víc, 5. 5 je mechanická součástka. To zrovna potřebuju. Jednu jsem vyrobil, druhou potřebuju na past na krysy. Tak, můžu prohledávat poslední. Prohledejte Haldu. Zvyšte úroveň hluku o 1 a ověřte. Sakra. V Haldě ale jídlo asi nebude. Mohla by tam být možná konzerva, ale to by mohla být logicky, ale tady nebude určitě. A riskovat, že hodím, zvýším na 2 a hodím 1 nebo 2, sice malá šance, ale dělat to nebudu. Tak já to nebudu řešit. Tak. Takže já si vyberu nálezy. Něco tam určitě nechám, jako například ten cukr. Tu mechanickou součástku tu bych si vzal. Takže cukr tady nechávám. Mechanickou si beru. Nic jiného neváží. Tak. Já budu potřebovat potom postavit, kromě toho, že potřebuji postavit židly, to potřebuji 2 dřeva, ty mám, 1 komponentu, tu si vemu, tak budu potřebovat, sakra, hodně věcí.
Tu mechanickou, jasně, mechanicky mám vyřešený. Potom dvě dřeva. Pět komponent. Takže co já potřebuji? Já potřebuji dvě dřeva, mám jednu komponentu. Potřebuji jednu komponentu na židli. To bych měl vyřešení tohle. Potom potřebuju pět komponent. To je dva, tři, čtyři, pět a dvě dřeva. Tak tohle bych potřeboval. Já unesu 11 minus jedna tato součástka, takže 10. To máme 3, 6, 7, 8 a ještě 2. To bych mohl vzít jednu vodu a jednu jinou věc. Můžu vzít nějakou jinou věc, co bych potřeboval. Dřevo spíš, anebo spíš komponent. Já si asi vemu, to je asi jedno, takže dřevo. Tak, tak to jsem si vybral a teď začnou nájezdy. Nájezdy jsou horší, protože samozřejmě mu dám pistoli. Tady bude určitě zlej nájezd. Není. Pobudové. To je hodnej nájezd, protože ten odstraňuju ze hry. Jenom 3 žetony nebo zdroje. A mám 3 zabednění, takže se vůbec nic nestalo, ani nemusím střílet. Jde to pryč ze hry. Tohle můžu vzít zpátky. Takže to bylo dobrý. Teďka bych normálně řešil vlnu zločinu, ale to už je tam všechno nebezpečný, už tam není co horšího, by se tam mohlo dostat. Takže já se vracím se všema. Donesu zpátky, co jsem našel. Nějaký věci nosím sem tam. Lepší je být obezřetnější, než pak litovat, že mi to všechno vykradou. Je pálenka, ale tady, tak to musím taky nechat vedle, protože pálenka, ta stojí jenom 3. Ale může snižovat, mám takový dojem, musel bych se podívat někam, tady pálenka. Zvýší únavu a sníží zoufalství o 1. No. Já s tou únavou taky jsem trošku na štíru. Místo toho jednoho dřeva jsem jí mohl vzít sebou. No. Já jsem jí, pokud vím, tak ještě za celou dobu, co to hraju, tak jsem ještě nikdy pálenku nevypil. Ani ten líh. Líh se dá, myslím, taky. Jo, taky se dá. Jo, pálenka dokonce zvyšuje únavu o 2. No, to je úplně šílený. No. Takže jsem to konečně natáhl zpátky. Můžu přiřadit léky a obvazy. Já přiřadím léky. Konečně mám, ale komu? Katy asi ne, Emily Marinovi to přiřadím. No, já mu to dám asi sem, protože už na to nemám. Mohl bych si to posunout trošku vejš, ale to bude v pohodě. Tak, vytáhnu osud a to bude osudný. Zvyšte úroveň zranění všech zraněných postav, kterým jste nepřiřadili obvazy. Naštěstí Katia obvazy má. Snižte úroveň nemocí všech postav, kterým jste přiřadili léky. Léky jsem nikomu nepřiřadil. Tohle jsou bylinné léky, to je něco jiného. Zajděte všechny žetony léku přiřazené postavám. Je-li hodnota mrazu, snížená hodnotu zabednění vyšší než 3. Není hodnota. 1, 2, 3, 4, 5, 6 je maximum. Minus 3 je 3, takže stejná jako bednění. Takže nezvyšuju nemoc postavám. Nahraďte nejbližší malou lokaci. Nejbližší malá je tahle. Protože tyhle ty jsou střední. Takže to je pobořená vila. Tady pryč. A místo ní je tam kostel. Ta je taky střední. Vyhodněte efekty žetonu čekání. Tentokrát tady čekání mám. Musím hodit kostkou 7. 3 vody. 6 až 8, 3 vody. Tak to je super. To je maximum vody, co existuje. Takže to se vyplatilo. Vyhodněte povahu A. Je-li některá postava ve skupině ladová na trojice, ano. Zvyšte Markou úroveň zoufalství o 1. On mi umře.
Ježíši Maria. No a teď už by to vyřešil tou židlí. Ježíš ví proč. No tak to, bohužel to nepřežil, no. A zrovna tenhle, který mu jsem nadržoval, aby to vydržel. 458, no tak teď se to začne sypat. 458. To je Marko 1396. 1396. Marko se jedné noci vytratil z úkrytu a nezanechal po sobě ani poznámku. Zemřel zrazen pašerákem, když se pokoušel najít svou rodinu. Odhoďte z vašeho skladiště jeden žeton s nejvyšší tržní hodnotou. Odstraňte postavu ze hry. To je super, takže on se vytratil a vzal si sebou pistoli. Nechal nás ve štychu. To je super, tak teď jsme bezbraní úplně. Takže tohle to můžu vrátit do osudu. No, tak to je ještě horší, než jsem si myslel. Jakože nám sebere pistoli, to teda, to jsem nečekal. No, takže zoufalství. Hlad se dává pryč. Marko se odstraňuje. No. Takže teď můžu jít na poslední záchranu. Máme tady zvěsti. Jo, ještě tohle můžu odstranit. Zahrajte tuto kartu v libovolné fázi. Podívejte se na vrchní kartu ze dvou následujících balíčků. Událostí návštěvníků obyvatel nočních nájezdů. Takže se můžu podívat, co se bude dít. A nebo tady zase na vteřinu přesně to je s tou sekerou. Ale sekeru pořád nemám, takže já si vemu zvěsti. A hned bych je měl použít, abych věděl, do čeho jdu. V libovolné fázi. Takže já to použiju asi teď. Abych na to nezapomněl, takže já to používám. A podívám se na dvě karty z následujících balíčků. Na svrchní kartu ze dvou následujících balíčků. Události nezajímá. Návštěvníky nezajímá. Obyvatele mě zajímají a noční nájezdy mě zajímají. Takže používám. Podívám se, co mě tady bude čekat. Dobrý. Takže lidský hyeny. 6 žetonů s nejvyšší tržní hodnotou a zranění 2. A tady jsou pobudové, které jsou sice zlí, ale když je nebudu provokovat, tak jenom nechtějí, abych bral něco soukromého. A můžu s nima obchodovat. Takže to je docela dobrý, ty chci potkat, protože potřebuji obchodovat a získat jídlo. A tohle to potkat nechci, ale nic mi to nepomůže. No, 6 a 2, to znamená, že 3 vyblokuju tímhle. Takže 5 žetonů mi to sebere. A já nemám, hleda, že bych se bránil nožem, když nemám tu zbraň. No. Takže aspoň vím, že můžu potkat obyvatele. No ale teďka se stala smrt ve skupině. A to znamená, že já musím porovnat zoufalství s ostatníma. Tady riskuju zase smrt. Ale ta má malou empatii, to by mohlo být dobrý. Právnička. Tak to není dobrý. Tak to není dobrý a vůbec teda jako. Ještě si to radši přečtu. Ono je to vždycky stejný, že jo? Pokud je to stejný nebo nižší, tak se to aplikuje. Takže se to aplikuje na všechny, protože empatie 3, 5, 7 je nižší, než jsem hodil. A pokud je nižší, pokud je výsledek rovný nebo nižší, zvyšte její úroveň zoufalství o 2. A to je konec hry. Zoufalství o 2, to je konec. Zoufalství o 2, to je další konec. 2 plus 2 je 4. A tady je zoufalství taky na 4. Takže to, že Marko zdrhnul,
nás stálo všechny smrt. Je to škoda, protože tamhle jsem měl připravenou tu židli, která by nám všem snížila zoufalství o jedna, takže bychom byli úplně v klidu. Kdyby Marko ještě chvíli vydržel, mohlo to vyjít v pohodě. Já se teda ještě podívám, co se tady Emilii stalo. 208. Emilie a ty ostatní jsou tamhle taky 208, tamhle jiný, ale Emilie 1522. 1522. Zlomena hrůzami války si Emilia podřezala zápěstí. Když jí krev pomalu vytékala ze žil, myslela na svou zavražděnou sestru a otce. Brzy se s nimi znovu setká. Odstraňte tuto postavu ze hry. Potom je tady Marin. 208 Marin. 1718. Máme 1700. No tak, 18. Jedné noci Marin odešel z ukrytu a vzal si sebou akční figurku, o které vždy vyprávěl. Zmizel beze stopy. Odhoďte z vašeho skladiště jeden žeton s nejvyšší tržní hodnotou. Odstraňte postavu ze hry. No, tak on se rozhodl, že vypadne a veme nám stejně to, že by nám vzal ještě nůž a byli bychom úplně bezbraní proti těm nájezdům. A Katia 458, to je něco jiného. 458. Katia 1436. 1436. Katia jedné noci odešla z ukrytu, kde zanechala svůj deník z války. Předali jsme jej jejím rozrušeným rodičům, kteří jej o pár let později uveřejnili. Přidejte do vašeho skladiště jednu knihu. Odstraňte tuto postavu ze hry. Bohužel už jsme to nikomu nepředali, protože jsme to nepřežili. Jinak vtipný bylo, že tohle se mi taky jednou stalo, že ten deník její mi přibyl do skladiště. No a já jsem potom potřeboval zatopit, tak jsem ho spálil. Takže už by se nedochoval. No a to je teda všechno. No. Jakhle, já jsem čekal, že umřu, že skončím mnohem dřív, což mě teda překvapilo, že jsem vydržel docela dost dlouho. Ale postupně to zvyšovalo to zoufalství a ten hlad pomalu les nahoru a pomalu to začínalo být horší a horší, protože udržet ty lidi naživu tím jídlem, že jo, teďka mám zase jenom dvě jídla, který mi nesnižují ten hlad, to mi jenom udržuje naživu. Takže to pomalu, ale jistě jsem hladověl, až bych vyhladověl, podle mě. Hlavně jsem teda měl to bednění stavět dřív, ale nakonec mi to ani neuškodilo. Ono mi to sice dalo tu nemoc, ale která se dál nerozšiřovala, takže mi to zase tolik nevadilo. To jsem potom dohnal. No. Nepostavil jsem ten kotel na to, abych se zbavoval mrazu, protože jak jsem říkal, vždycky, když jsem to postavil, tak jsem v tom párkrát zatopil. Což mi sežralo dřevo, sežralo mi to knížky, které jsem pak stejně už neměl. A ten mráz tam zase za chvíli naskočil znova, takže zkoušel jsem to takhle, bez těch kamen. Tady bych ještě potřeboval možná jsem to měl udělat tak, že jsem měl postavit spíš místo tohohle sběrače dešťové vody, ale já jsem na to neměl součástky, mohl jsem vyrobit. No. Tu pas na krysy, která by přinášela jídlo. To by bylo asi lepší než ta voda, protože vodu si můžu nanosit zadarmo z toho prohledávání, ale jídlo si nanosit nemůžu. No a ono, když si potom postavím tu pas na krysy, ona ale nemusí, myslím, něco chytit. No když hodím 1 až 2, tak nechytí nic. 3 až 7 chytí, nebo objeví se tam 1 syrový jídlo a 8 až 10 2 syrový jídla. Takže on to asi není takový vejvar. A kdybych potom ještě zvládnul to vylepšit na sklopec, tak přičtu 3 k hodům. To už je super, no, jenže to musím vymyslet, pak na to ještě mít tyhle ty všechny věci, postavit to a pak teprve to můžu řešit, to je strašně na dlouhý lokte.
No ale přežil jsem docela dlouho, no. Čekal jsem, že to bude horší, že mi budou průběžně tak jako umírat hlady a na nemoce a tak a já zase budu doplňovat, že budu vycházet ven, potkávat nový. A ono taky neznamená, že když vyjdu ven, že hned někoho potkám. Tam můžu narazit na návštěvníka, ale jsou to žebráci, není to nová postava. Takže než bych se dopracoval zase do toho počtu 4 postav, tak by to mohlo chvíli trvat. Každopádně tohle byl teda rychlej konec, který zapříčinila jedna postava, která odešla a vlastně způsobila tohleto všechno. A je to jenom tím, že jsem hodil dvojku. No. Kdybych hodil, já nevím, třeba osmičku, tak se vůbec nic nestalo a všechny tři postavy by přežily a mohl bych pokračovat dál. Takže to je bohužel... Ale jinak to asi tak nejde, no. Něco tady o té náhodě prostě musí být, no. A ono i v reálu, když si řeknete, že jo, je to náhoda, hodil jsem dvojku, jak se něco stalo. Ale v reálu prostě se to může taky tak stát. Prostě všichni tři propadli zoufalství a je to tak, no. Tady to vidíme sice jako číslo na kostce, ale v reálu to tak může být. Takže já se s váma zatím loučím, uvidíme se u dalšího let's play, třeba zase téhle hry. Možná u dalšího scénáře, který jsem zkoušel jenom jednou. Je jich tam pár, ani jsem se na ně pořádně nedíval. Takže uvidím. Takže se mějte. Čau es.